Dnešním hostem u kulatého stolu je Viktor Pešta, jeden z nejlepších českých MMA zápasníků, druhý Čech, který se probojoval do UFC a také jeden z mála zápasníků, který nemá žádné tetování ani zápasnickou přezdívku. Ahoj. Ahoj, ahoj. Čau, čau. Ty jsi jeden z mála Čechů, který může dobře srovnat UFC a Octagon. Tak co ti tam přijde díky tvému působení jako ten největší rozdíl mezi tady těma dvěma organizacema? Je to vlastně hodně podobný, protože Octagon přebírá nějaký ty šablony, nebo to, jak to funguje, přebírá od UFC, což není nic divného, dělá to vlastně tak většina organizací, většina MMA organizací, takže ten systém, jaká právě vážení a já nevím, focení a tyhle všechny ty věci okolo toho zápasu, mimo ten samotný zápas, to vlastně to přebírají, je to podobný. Akorát v UFC samozřejmě je to o něco větší, mají na to víc času, třeba na ty všechny předzápasové aktivity, jako já nevím, ty právě focení, natáčení medailonku a takhle. Tam je člověk vlastně týden dopředu nebo pět dní dopředu a za tu dobu se to všechno zvládne. Na tom oktagonu je tam člověk třeba dva dny dopředu, tak je to takový trošku zhuštěnější a je toho o něco míň, ale jinak to vlastně dělají podobně, což si myslím, že je dobře, že vlastně pochopili, že to UFC to dělá dobře, tak pojďme to dělat taky tak. Že do té doby to byl takový hrozný punk vždycky tady ty když byly nějaký zápasy tady v Čechách, tak se to tak šmrdlalo jakoby na místě nějak a právě nějaký focení nikdy nebylo, vždycky ten člověk nějak dodal nějakou svou fotku, že jo, pak to vypadaly ty grafiky úplně hrozně. Takže v tomhle to je prostě klobouk dolů a v tomhle tleskám, že jako první na české scéně to někdo dělá pořádně. No. A co třeba antidopingové testy? Antidopingové testy nejsou, no. V Octagonu nejsou. V UFC jsou docela, v UFC to je braní docela vážně, ta dopingovka. Je tam USADA a je to tak, že člověk je testovaný nejen před zápasem, ale náhodně testujou kdykoliv v průběhu celého roku a opravdu testujou. Není to teda jenom tak, jako že já nevím, třeba u kulturistů je tak, že budou náhodné kontroly, ale pak žádné kontroly nejsou. Tak v tom UFC ty kontroly opravdu jsou, taky mě testovali několikrát. A člověk musí vyplňovat pořád jako na internetu jako formulář nebo prostě na stránkách pořád píše, kde se nachází nebo kde bude, aby ho mohli ty pracovníci úsady nějak odchytit, vzít ten vzorek a pakli, že to tam nevyplní, že jo, přijdou tam, tak vlastně je to braný jako nějak dostane, že nejdřív na poprvé nějaké napomenutí, a pak když se to opakuje, tak už je to braný jako porušení, vlastně jako kdyby natestoval pozitivně, nebo už na tom má nějaký následky, už nějaké pokuty, nějaká stopka a podobně. No. A kdybys mohl zhodnotit třeba, jak se tyhle ty organizace chovají k zápasníkům, jestli tam je nějaký rozdíl? Protože třeba z mýho pohledu, tak Octagon je hodně takový jako rodinný, tím asi, že je jako menší, že jo? No to určitě, jako v tom je samozřejmě taky rozdíl, že tam se v tom Octagonu se vlastně všichni znají. V UFC tam je těch lidí tolik, že taky se tam znají, ale jenom ty, co tam opravdu nějak už jako pracují nebo fungují dlouho. A ty lidi tam rotujou, jak ten personál, tak ty zápasníci, ale i tak vlastně ten personál, když jsem tam byl po nějaký té době, nějakých těch pět zápasů, tak vlastně už taky si mě pamatovali, věděli, kdo jsem. A takže umím si představit, že pro ty zápasníky, kteří tam opravdu jsou dlouhý léta, tak taky je to vlastně taková rodinná atmosféra. Já si říkám, jestli takhle, jak ty vlastně to dáváš na stejnou rovinu, tak to není i trochu tím, že v Octagonu si jeden z těch taháků, jedna z těch hlavních hvězd. Mm-hmm. A teď tě jako nechci urazit, ale v UFC si byl řadový zápasník, nebyl si žádná hvězda. Tak jestli to není tým taky, že vlastně se tým se to dá srovnat a v UFC si byl před pár lety, tak jestli ten Octagon to nedohání. Tak takhle, já neříkám, že to je na stejný, jako, že to nedávám to na rovinu. Samozřejmě v UFC to fakt je to prostě je to samozřejmě dál, je to
je to všechno lepší, nebo funguje to líp, protože prostě to dělají deal, mají na to víc peněz a všechno zkrátka mají to prostě našláplý. Ale ten systém, to, jak se to dělá, vlastně je podobný. Jo. A... No a třeba u těch antidopingových testů je to ten důvod zase ty peníze? Že prostě do toho OKTAGON tolik nechce investovat? Nebo je to prostě jiný přístup k tomu? Nevím. Já jsem se o tom bavil s Ondrou Novotným. No a jaký na to máš ty názor? Já bych samozřejmě byl rád, aby ty testy byly, ale ten jeho argument je, který vlastně chápu, že u nás není nějaká... U nás není autorita, která by to vymáhala nějak. Že on mi může dát stopku v OKTAGONu, když dejme tomu, někdo natestoval pozitivně, ale pak ten zápasník pro ně prostě půjde jinam. Jo? Takže to jako na jednu stranu to chápu, na druhou stranu mě to samozřejmě mrzí, že ty testy nejsou. Byl bych rád, kdyby to třeba zkousli a i taky udělali aspoň nějaký základní, protože samozřejmě chápu, že to asi nebude tak jako usada, aby náhodně člověka testovali pořád, ať je kdekoliv po světě, ale aspoň třeba před tím zápasem, že když je test před zápasem, tak stejně samozřejmě ty zápasníci můžou sypat, akorát to musí za času vysadit. Ale aspoň budu nasypaný jen trošku, že jo? Když proti něm třeba půjdu, nebude to úplně ten úlet, což tam občas jako některý ty zápasníci, to je prostě z těch to prostě srší, to člověk jako, když se v tom pohybuje, to vidí na první dobrou, jako, takže... To jsem se chtěl právě zeptat, jako, jak je to moc aktuální, myslím, že jako takhle zápasníci sypou. Je. Jako u těch kulturistů si to prostě každý dokáže představit, že na té vrcholové úrovni, tam už snad ani ty kontroly nejsou, si myslím, že jsme se bavili, že ty profíci nemají. Já to nesleduju, ale nemají, no. No a tak, a jaký formy jako dopingu vlastně takhle se používají na zápasení? Ale já taky nejsem odborník, ale některé ty věci se dají poznat, že když je třeba typicky, když je ten člověk hodně jakoby snědej až oranžovej, nepřirozeně, tak bere peptidy, což taky jsem kolikrát vypozoroval u svých soupeřů. Když má tak typicky akné na zádech třeba ty pupínky, tak neřeknu vám, z jaký konkrétní látky to je, začínám asi s testosteronou, si myslím. Takže dá se to poznat i na té muskulatuře, jo. Takže samozřejmě můžu se splést a neruči nikoho tady, jako bych nebudu jmenovat nebo takhle, nebudu někoho ukazovat prstem, ale některý ty exempláře jsou jako jasný, no. Co třeba zvětšený jako prsa? Já jsem viděl tyhle ty spekulace u jednoho tvýho bývalého zápasu, u jednoho soupeře. Byly to spekulace vůbec, ani z takového jako netvrdím. Jak ty se díváš na tohle? Může to být taky jeden z těch příznaků? Jako je, no. V drtivé většině případů to tak je, no. Může to vyvolat i něco jiného, ale většinou u těch sportovců to většinou to tak je, no. No a jaký to pro tebe teda je, když ty si tohle to myslíš, teďka je proti tobě nějaký soupeř a dejme tomu, je to přesně nějaké oranžovej, má nějaký ty beďary na zádech a ty si říkáš, sakra, to je prostě nefér, tohleto. To se říkám, no, ale... Je to větší motivace. To ani ne, spíš říkám, že to není, vždycky si říkám, že jsou bojovníci, kteří jsou opravdu na špičce, kteří to zvládají bez toho sypání, takže věřím, že to nějakým způsobem zvládnu taky. A že to není jenom o té nějaké síle a výbušnosti, ale že tam je v těch proměnech mnohem víc a že to prostě zvládnu. No. A samozřejmě, když člověk vyhrává, tak jako jednoduchý nad tím mávnout rukou a řekne si, je dobrý, vlastně panci, to jim nepomohlo jim to. Ale pak samozřejmě člověk prohraje, tak je to takový, si říká, no, jako zamrzí to, no, ale zároveň člověk do toho jde s tím, že testy nejsou, takže pak nad tím nemůže nějak jako brečet nebo lamentovat,
Prostě tak to je, no. Ty máš možnost porovnat to i s Ruskem, protože tam se taky zápasil. Tam si myslím, že to musí být ještě jako na vyšší úrovni, ne? Protože Rusko je tím obecně známý, že ty dopují ve všem, co se dá. Jo, taky tam jsem zrovna taky šel proti tomu jednomu, který byl úplně oranžovej, no, tak to jsem si říkal. že to nemá zdovolený. Úplně tam no, přišel na to vážení právě oranžovej, jak jsem si říkal, no, tak... Ne, ale tak co, no. Ale tak to můžeš říct, který to byl takhle zpětně. Jo, tak to byl Aleksandr Gladkov. Mm. Ale samozřejmě, nevím, mohl to mít, mohl třeba se... Samoopalovák, nevím. Ale měl jsem silný podezření zkrátka, no. No, takže ty moji ruský soupeři, tak ten konec konců, ten předtím... Jo, třeba co jsem měl první dva zápasy v UFC, tak oba to byly Rusové. Natestovali pozitivně, jakmile nastoupila Usada, že to ještě ty zápasy byly před Usadou. Mm-hmm. Takže většina těch Rusů, se kterými jsem zápasil, asi něco brala. U některých se to prokázalo, u některých to zůstalo jenom podezření, ale no, tak to prostě je. No. A když jsme se bavili o tom přístupu těch organizací takhle k zápasníkům, tak v tom Rusku se to nějak lišilo, nebo to je taky srovnatelný? Tam bylo to taky svým způsobem podobný, ale myslím si, že třeba ten Octagon, že to dělá líp, než to dělal to Fight Nights. To, v tom Fight Nights to bylo takový jako i takový druhou chaotický, taky jsme tam natáčeli nějaký medailonky, ale bylo to takový jako, že mi tam řekli, co tam vlastně mám říkat. Tak a jako, že... To až takhle to bylo, jo? No, a ono to jako nebylo nic, jako, tak to bylo, já nevím, něco jsem tady... Chci vyhrát, nebo já nevím, respektuji svého soupeře, ale v kleci žádný respekt nebude, nebo nějaké keci, takže to jako jsem to prostě řekl, nějak jsem to neřešil. Ale bylo to takový, jakože bylo to v ocení a to vážení, že tam měli třeba, já nevím, taková blbost, jo, že tam měli trenky pro focení, jakoby zápasový trenky pro focení, a měli tam jako jenom jedny pro každý roh, jo. A měli tam jenom jedny. Tak já jsem tam šel, tam se fotil můj soupeř, pak jsem dal trenky, dali mě. Tak jsem si říkal, to je jako co, no. Ještě pokud potřeba udělat váhu třeba, tak tam byl na ostro. Ne, tak ne, to bylo focení, ne? To bylo na vážení, no. Tak jako... Nic jako v pohodě, že jo? No jasně, řekne, zastaví se nad tím člověk a řekne si wow. Úplně nějaká profesionalita z toho nečišela, no, v tom no směru. Taky, jestli se nemýlím, tak tahle organizace pak kvůli nedostatku financí skončila, ne? Je to tak, bylo to kvůli tomu, že oni tam měli sponzora, který ho pak zavřeli, takže to nemohl platit, takže nebyly peníze. Takže pak už nebylo ani na jedny trenky. No jasně, ne, oni nějak ještě jako fungují, ale zkrátka jako v mnohem menším měřítku vlastně se to tak jako smrsklo na takovou lokální úroveň. No. A tohle je zajímavý kontrast, protože podle nějakých těch odměn, co jsem viděl, tak mi přišlo, že v Rusku si třeba přišel na těch odměnách na nejlepší peníze. To je pravda, no. To je pravda. Na to by vlastně na těch odměnách nešetřili, ale na všem tom ostatním možná jo. Tak to já nedokážu říct, jak ten jejich rozpočet fungoval nebo nefungoval, ale je jasný, že to nedávalo smysl ekonomicky, že tam prostě zatím někdo stál, kdo do toho ty peníze pumpoval. A vlastně podobně to bylo i tady na domácí scéně SXFN. Taky tam měli tam člověka, který do toho lil peníze. A ten čekal, že se mu to začne vracet asi, nebo ten, a což se nestalo, že jo, ale pak prostě to přestal bavit. A najednou celá organizace klekla. Takže to v tom Rusku to bylo úplně to samé, no. Myslíš si, že se ještě někdy XFN vrátí nebo vznikne nějaká jiná konkurence Octagonu v nejbližší době? XFN, tak ono nějak to jako oficiálně ještě nezabalili, že měli něco dělat. Takže se vrátí ale... na to výsuní. No, to asi nemyslím. A jestli jako konkurence nějaká asi se časem ukáže, ale nemyslím si, že v dohledné době. No. Přemýšlím, jestli je jako Česká republika dostatečně velký trh na to, aby tady byly dva takovýhle. Do organizace. No, jako asi není. Ty jsi to zmiňoval i třeba v rámci těch gymů, že těch tady jako není tolik
vlastně dobrých, no, je tady pár a že se spíš ty sami ty trenéři vyvíjí postupem času, mm. tak zrovna jako i dvě organizace by bylo asi možná moc. No, no jasně, on je to malý trh jako na jednu organizaci, proto a to udělal OKTAGON chytře, že vlastně sloučil tu českou a slovenskou scénu a vlastně tím hrozně rozšířil. Protože opravdu ta jedna země jako je malá, že jo. Takže to udělali takhle, ale zároveň teď už ta popularita roste a ta fanouškovská základna už je docela velká. Takže si myslím, kdyby to někdo začal dělat nějak dobře, třeba trochu jinak po svým, tak třeba by se prosadil, ale to fakt to jenom nevím jako no. Myslím si, že zkrátka, že to OKTAGON dělá dobře a že jen tak se to nestane, aby někdo je ohrozil na tom jako v tom jejich výsluní nebo prvenství. Když se vrátíme k UFC, tak jak tě tenkrát vlastně oslovili nebo přímo objevili? Já vím, že jsem byl hodně mladý, když jsi tam nastoupil, a možná vlastně i když jsi odešel z UFC, tak jsi byl pořád nejmladší v té své váhovce. Asi jo, no. Tak jak tě oslovili přímo jako jak tě objevili, no? Já jsem to řešil přes manažery, takže já jsem jako přímo s někým z UFC nekomunikoval. A ty jsi měl český manažery? Ne, měl jsem švédský management, ale oni mě opravdu, já jsem s ním komunikoval v podstatě přes tři různý manažery, protože já jsem v té době nebyl upsaný s nikým a oni, že jo, komunikují s tím. Ty managementy s mě nějak komunikujou a nějak komunikují s těma zápasníkama a řeknu, jo, tady, hele, podepiš s náma a dáme tě do UFC. A mám tady smlouvu připravenou, podepiš s náma. A vlastně já jsem v jeden moment, to vlastně mi to slibovali tři různé agentury a nakonec jsem teda si vybral ty Švédy, protože jsem tam nějak, něco jsem tam otrénoval a celkově se mi na ně působili docela solidně. Ale jak říkám, sám jsem s nima do kontaktu vlastně nepřišel. To je zajímavé, že takhle vlastně se jako ty agentury nabízejí sami tobě. A to už si musel mít nějak předomluvený, že, když ti to slibovali. Protože není to asi tak, že podepiš to s náma a oni pak teprve začnou jednat. No asi musel ze strany UFC musel být nějaký zájem a oni no, prostě tak, to dokázali domluvit. No jasně, tak oni třeba to vlastně ta první agentura, která mi to slibovala, byly nějaký Němci. Tak oni jako říkali, oni si člověka vytipujou, že jo, že má třeba nějaký potenciál, nebo že by oni třeba tu UFC nebo nějaká jiná velká organizace mohla mít zájem. A tak mě oslavili, jako jo, tady nechceš spolupracovat, máme tady zápasníky v UFC, taky bychom tě tam mohli dostat. Tak já jsem řekl, jo, tak třeba jo, tak až to bude nějak aktuální, tak mi dejte vědět. No tak oni pak předpokládám, že to nějak naťukli s tím matchmakingem v UFC, a pak se mi zase ozvali, jo, ale máme tady, mají o tebe zájem, můžeme ti zařídit smlouvu. Jo, a takhle to vlastně, mě vlastně pořád píšou i nějaký, třeba ty Rusáci, tam je těch agentů nebo agentur hrozně moc a furt mi dopíše, jo, tady domluvím ti zápas na ACA nebo RCC a chtějí samozřejmě z toho nějaký procenta, že jo, ale takže někteří jsou zkrátka solidnější, někteří jsou méně solidní. V té době jsem to nedokázal úplně rozpoznat, tak jsem to nějak šel podle pocitu. No. Mohl bys si to teďka vzít, nebo máš nějakou exkluzivní smlouvu s OKTAGONem? Jako nabídku z UFC, jestli bych mohl vzít? Nemyslím z UFC, třeba takhle jednorázový zápas nějaký v Rusku, který by byl pro tebe finančně zajímavý, jestli by si mohl takhle na jeden zápas odskočit do jiné organizace? Pravděpodobně bychom se nějak dohodli, ale samozřejmě ty detaily, ty smlouvy nemůžu zveřejňovat. No. Asi to ani neplánuješ teďka, ta cesta je OKTAGON. No, je to tak, no, že ten OKTAGON. Já jsem měl jako nabídky z Ruska jsem měl už předtím, jo. Ale mě to nějak přestalo bavit, protože člověk má furt pocit, že tam jsou proti němu, když tam je. A druhá věc je, že tím, jak u nás ta fanouškovská scéna hrozně vyrostla, tak jsem si říkal, tak bych se před ní rád představil, jo. Že když měl ty zápasy v tom Rusku,
třeba ten poslední, to byl s Alexandrem Emelienkem, který to byl fakt jako velký zápas, ale i tak ty lidi tady to vlastně pořádně nezajímalo, protože... To možná jenom ta MMA komunita prostě to... No jasně, protože to tady vlastně neměl kdo promovat, že jo. Tak jako někdo o tom napsal, nějaký novináři třeba o tom napsali, ale když mám zápas, v OKTAGONu, tak oni to, samozřejmě OKTAGON to tlačí, protože ho chce prodávat lístky, chce prodávat pay-per-view, tak se postarají o to, aby to viděl každý. Takže ve finále, když mám zápas v OKTAGONu, tak je to, tak mám tu sledovanost mnohem větší, než když jsem někde v Rusku. No. Když jsi zmínil přímo tenhle ten zápas, měl jsi přímo v něm ten pocit, že tam jsou vlastně všichni proti tobě. Já zmínil tu jednu situaci, kde jsi vlastně ty seděl na soupeři a pak tam přišel rozhodčí a zvednul tě zrovna ve chvíli, kdy podle mě většině lidí to přišlo, že jsi byl dost aktivní na to, aby něco takového se nestalo. Mně to taky trochu tak přišlo, ale na druhou stranu na jejich obranu musím říct, že celkově Rusové mají tendenci to víc jako přerušovat ten boj na zemi. Že to nebylo, že to nemuselo být jenom kvůli mně, že, jako, že byl nějak ten rozhodčí proti mě zaujatý, ale celkově to zastavuju dřív. Ale taky mi to přišlo, že to zastavili jako... Že to rozhodně nebyla neaktivita, no, ale to je na tom rozhodčím zkrátka. No. Když dáme úplně stranou smluvní podmínky, tak jak by se vlastně tvářila takhle organizace OKTAGON nebo konkrétně Ondra nebo kdokoliv jiný, kdyby ti přišla nabídka z UFC a ty si řekl, že bys tam třeba chtěl přestoupit. Jestli to je tak, že ti budou přemlouvat nebo řeknou jasně UFC běž, prostě nebudem tě držet. Já myslím, že by řekl jasně běž, nebudem tě držet. Konec konců, a nevím, když měl... Ano, jestli jak to měl třeba Lajos Klein, měl, myslím si, že jaký byl pod OKTAGONem, nevím, jak tu smlouvu měl nebo neměl, ale právě třeba Michal Martínek, ten určitě měl smlouvu s OKTAGONem, když dostal nabídku na Contender Series, normálně ho pustili a v pohodě, že oni by vlastně by byli trochu, ne, nebyli by sami proti sobě, ale otočilo by se to proti ním, jo, když by tady nechtěli pustit někoho do UFC, protože samozřejmě pořád každý ví, že UFC je prostě dál než OKTAGON, že jo. Už bych chápal, kdyby třeba nechtěli pustit zápasníka třeba do KSV, takže polská organizace, která má jako, dejme tomu, asi větší jméno, ale už se OKTAGON, dejme tomu, dá považovat za její konkurence, jo, tak to už bych pochopil, ale to UFC, to si myslím, že tam by nebyl problém. Měl jsi se možnost v UFC nějak setkat nebo osobně pokecat s Joem Roganem nebo s Danou White? Nebo to jsou postavy, kterým se pak propracuješ, jenom když jsi nějaká ta fakt velká hvězda? Tak potkal jsem je, ale že bych s nima pokecal, to ne, no. Je to, a oni nejsou třeba ani na tom hotelu, kde vlastně všichni jsou ten týden nebo pár dní před zápasem. Tak zrovna tyhle dva tam nejsou. A pak až přijedou, protože na ten zápas asi mají hotel někde jinde. Nebo jestli tam možná tam vůbec nejsou. A já to jako prostě jasně, jsou to velký hvězdy, takže jasně, že tam nebudu jen tak jako producírovat. Ačkoliv vlastně ty zápasníci třeba, nebo já nevím, Bruce Buffer, nebo tak tyhle ty lidi, tak ty vlastně na tom hotelu všichni byli. To jsem slyšel, že ten je nejvíc jako v kontaktu s těma zápasníkama, stejně tak jako nejznámější postup. No jasně, ale zrovna Joe Rogan a Dana White, ty vůbec, no. No s tady těma známýma jménama asi se nesetkal, ale s kým jsi se dobře setkal, tak byl třeba Derek Lewis, se kterým jsi se setkal přímo v OKTAGONu. Bereš to zpětně, že v tvém věku to byly moc velký jména, moc velký sousta pro tebe? Tak to rozhodně to byly moc velký sousta, ačkoliv zrovna s tím Derekem Lewisem jsem si nevedl vůbec špatně, ale celkově to UFC prostě přišlo moc brzo a vlastně jsem to už jako tehdy trochu tušil, nebo jako jsem tak nějak můj hlas rozumu vzadu v hlavě mi to říkal, ale nějak jsem prostě chtěl, člověk jako chce věřit tomu, že to zvládne, že na to má, a tak jsem si prostě řekl, že to dám, ale a člověk si chce říkat, že jsou nějaký příklady, že někdo přišel do UFC, já nevím, John Jones přišel do UFC, potom já nevím, co půl roku trénoval MMA nebo něco takového. A dařilo se mu, ale to jsou prostě naprosté anomálie. A
a člověk jako rád, tak nějak má představu, že to bude i on, ale drtí většině případů to tak není, no, takže bylo to, byla tam prostě obrovská nevyzrálost na mojí straně a pak to podle toho dopadlo, no. Kdybys měl takovou formu, jako jsi měl tenkrát, ale vlastně ten rozum, to, co máš dnes, tak snažil by ses, usiloval by si pořád o to UFC, nebo by ses řekl, že ještě chvíli počkám? Ještě bych počkal určitě, no. Když na druhou stranu, ještě druhá věc, já jsem říkal, jedna, která je nějaká moje neskušenost, ale druhá věc je, že já jsem měl i trošku smůlu na ty soupeře, že mi tam opravdu dali, každý, s kým jsem šel. Nebo ty, co mě porazili, skončili všichni v první desítce. Což jako není úplně běžný, že jo. Takže prostě i v tomhle to bylo jakoby trochu zmůla v tom matchmakingu, no, že jsou třeba, bych tam mohl, že jo, zápasit s nějakýma lidma, který třeba jsou jako níž v té divizi, že jo, nebo se ukáže, že se nikam neposunou, ale opravdu ty lidi, co mi vybrali, tak v té době ještě nebyli, tak známí, ale vlastně hned potom, co měli zápas, tak vystřelili do první desítky, kde se mnozí z nich drží doteď. Takže v tomhle to byla trošku smůla, no. A vidíš nějaké chyby konkrétně jako přímo na své straně, ať už teď, když právě dáme na stranu to, že špatný výběr soupeřů nebo nějaká jako neskušenost, tak přímo v nějaký konkrétní zápas něco, co si udělal špatně, že pak vedlo k tomu, že si ho nevyhrál? Tak jako říct jako jednu chybu, co jsem udělal špatně, to jako se říká těžko. No. Určitě takhle třeba mě napadá takhle na první dobrou poslední zápas s Alexem Olejnikem, kdy jsem vlastně si tam, on mi tam zabíral škrcení a já jsem to vlastně nerozpoznal z toho, co on dělal a přelez jsem si tam tak, že jsem mu vlastně dovolil to dotáhnout, ale zase to byla tak obskurní technika, kterou do té doby vlastně nikdo neviděl. A ty si říkal, že on už to předtím zkoušel několikrát, přímo jako v tom zápase. No to zkoušel, ale z jiný pozice, no, že ono záleží hrozně, že ty techniky se dají dělat z nějakých pozic a z té pozice, ze které to on dělal, to vlastně mi to přišlo jako úplně mimo mísu. A pak jsem teda se ukázalo, že to vůbec není mimo mísu a že naopak mě tím uškrtil. A tak to třeba, jakoby je chyba, kterou můžu říct, jo, tohle mi prohrálo zápas. Mm-hmm. Ale ve většině případů to je tak, že prostě člověk nějak dělá, co umí a pak to třeba buď to stačí, nebo to nestačí, no. Ty jsi strašně zajímavě v rozhovoru pro Bez frází popisoval ty pocity po knockoutu. Ať už při sparingu, kdy se ti to stalo, nebo také při zápase, že třeba si dokázal komunikovat, ale nevěděl si svoje jméno, nevěděl si, kde jsi. A teď jenom podle toho, jak jsi se rozlížel, tak ti postupně docházelo, OK, jsem v Americe, jsem tady v gymu, prostě tak asi venku mám někde auto. Jak dlouho se netrvá, než se vrátíš jako do nějakého toho normálu, kdy tohle to pomine po tom knockoutu? Tak jméno jsem si pamatoval teda, ale ten zbytek, to je pravda. To se taky těžko odhaduje, no, ale bylo to postupně, já nevím, jakoby ta fáze nějakého úplného zmatení, člověk fakt jako neví nic, tak to si myslím, že mohlo být tak třeba 5 minut, jako na 10, ale pak ještě já nevím, třeba půl hoďky je člověk takový jako hodně mimo, no, jakože člověk pořádně jako neví, že on má problém, s nějak jako je dezorientovaný a takhle. A tak je to taková věc, o který se tolik nemluví, nebo jak se to do toho radši moc se to nerozmazává, že prostě lidi chtějí vidět ty knockouty a prostě yes, to je ono, jako ten mu to nadal. Ale je to takhle, kdo se o tom nějak zajímá víc, tak jako ví, že to tak je a není to jenom v bojových sportech, že je to v americkém fotbale, v rugby, to je úplně to samý, ale ten běžný divák to zkrátka tohle nevidí. No. Dá se to pak dodržovat takovýto doporučení, že ve chvíli, kdy dostaneš knockout, tak prostě by si neměl x dalších měsíců dostávat nějaký rány do hlavy, když si v té přípravě třeba to ti musí úplně narušit tu přípravu. To je pravda, no. Ale já jsem to dodržoval teda, nebo to x měsíců.
Bylo to, dal jsem si jeden měsíc úplně bez kontaktu a pak jsem dal ještě, další měsíc takový jako na pohodu. A taky jsem si říkal, jako jestli to jako není málo nebo takhle, ale tak co jsem se právě o tom bavil, tak nějak bavil jsem se o tom s lidmi, co tomu celkem rozumí, tak jako říkali, že to je v pohodě. Ale jasně, no, člověk to nechce uspěchat, protože přece jenom ten mozek jako se úplně, že nechce, člověk nechce se ho mít poškozený zkrátka, no, takže jedna věc je přechodit nějaký zraněný koleno, že jo, ale ten knockout si myslím, že by se měl jako odlečit poctivě, no. Pociťuješ nějaký přesně zdravotní následky tady to, že se tomu věnuješ dlouhodobě? Protože mně přijde, že občas, když jsem se bavil s nějakým zápasníkem, tak mimo kameru to trochu třeba přiznají, že řeknu, hele, s tou pamětí mi přijde, jako, že se to zhoršuje, nebo jiný, já nevím, kolena a takhle. Jestli to taky jako něco cítíš? Ani za stolik ne. Nebo tak to, že mě to tělo jakože dostává ten záhul, to samozřejmě cítím, ale nemyslím si, že by to bylo něco hroznýho ještě, nebo takový ty drobný nějaký zranění se jako pořád ozývají. A co se týče té hlavy, já si nemyslím, no, občas si říkám, právě když někam jdu a úplně zapomenu něco, že jo, nebo prostě něco hledám. Si to člověk začne spojovat. No, a když říkám, tak už to na mě došlo, tady už, ale pak že vlastně se to bavím s kamarádama, který žádný bojový sport nedělají a je to úplně to samý, že jo, nebo i vlastně jsem taky, nebo třeba to, že jsem, já jsem dřív, jsem, když po chlastu jsem nikdy jako neměl okno, že jsem si vždycky všechno pamatoval, když jsem byl fakt jako zlitej na komplet, tak jsem si všechno pamatoval. A teďkon v posledních pár letech už jako se mi dostává, že přestanu, že si nepamatuju něco, no. Tak si říkám, tak mám to z těch fightů, nemám to z toho. Už by věkem, no. No a právě pak jsem se o tom bavím s kamarádama a ty řeknu taky úplně, mám to úplně stejně. Takže snad je to v pohodě, no. Mě docela překvapilo taky v tom rozhovoru, co zmiňoval Martin, že tě vlastně po knockoutu vzali na preventivní CTčko a vyšetření hlavy. To je po každý? Po každý, když jsem dostal jako KO nebo technický KO. Při zápase, tak mě tam vzali. No. A to bylo jenom v UFC, anebo i tady v Octagonu? Tak v Octagonu jsem dostal... Jsem KO nedostal, tam jsem dostal, mě se tam zmenou čele, se tam mě teda do nemocnice vzali, to celkem chtělo. To byl rád, ne, ale obecně, jako jestli to tak platí, že prostě pokaždý, když někdo dostane KO, tak automaticky jde na CTčko hlavy do nemocnice. Jestli to je v Octagonu, to nevím. Protože mně to přijde, že to je docela silná dávka radioaktivního záření a pokud by někdo jako často prořával, tak za chvíli ty vado by dostal takovou dávku, jak kdyby, já nevím, jak kdyby žil v Černobylu. To nevím ani, já to jsem ani nevěděl, že to CTčko je nějaký škodlivý, ale tak měl jsem jako tohle není na mě, abych to nějak rozhodil, že jo. Mám prostě, když tam jako je doktor, který řekne, že bych si to měl tam jít, tak se s ním nebudu hádat a půjdu tam, jo. To fakt nevím, no. Tak logicky to riziko asi toho, že by si mohl mít nějaké poškození, je asi vyšší než vlastně riziko toho, že dostaneš CTčko. No? Asi jo, no. Tak jako dává to smysl, no. Že asi, a asi si nechtěl říct na triko to, že by to, že by třeba něco zanedbali, že jo. Přesně tak. Obzvlášť v Americe, že jo, že by a že by kvůli tomu, že něco zanedbali, tam pak byla nějaký další zranění nebo trvalý následky, to by potom usoudili k smrti, že jo. To by si vysoudil potom, no, jako starší. To u nás takhle asi nefunguje. No. Jsou známý třeba odměny za zápasy v UFC a je tam i nějaký jako měsíční plat pro toho zápasníka, když s nima podepíšeš smlouvu? Není. Dávaj tam nějaký... Co dával nějaký bonusy, takový jako jenom takový podpultový, takový, jako, který se nezveřejňují nikde, ale to nebylo to jako nějak moc, no. Ani nevím, podle jakého klíče to rozdávali, ale párkrát jsem dostal nějaký jako menší bonus, ale jinak to je v podstatě to, co teda tam se vykážou. No. Já si říkám, jestli to pro tebe v té době nebylo hodně i finančně náročný, tím, jak jsi trénoval v USA, teď jsi tam zápasil a
ty odměny podle mě nebyly asi tak velký, když to člověk srovná s nějakým průměrným platem, co v Americe mají. Rozhodně, no. To právě lidi si myslí, že tady ten člověk se dostane do UFC a on najednou má jako vystaráno. A vůbec to tak není, no, že ty zápasníci na té vstupní úrovni tak jako si nevydělávají nějak moc a obzvlášť na americký poměry, že jo, když tam je, že v Americe, že je průměrný plat $52,000 ročně a nástupní plat v době, kdy jsem tam já byl 8 plus 8, že 8 tisíc za účast plus dalších 8 za případnou výhru, teď se to zvýšilo na 12, takže tak si to člověk může spočítat, že jo, když má za ten rok třeba stíne dva zápasy a i oba vyhraje, tak se nedostane ani na ten průměrný plat, že jo. A pak to může být tak, že jo, že může mít zranění, že jo, může prostě, já nevím co, nějak se to táhnout, nedostane zápas. Takže v tomhle směru prostě to UFC fakt jako platí špatně, no. Když se to srovná, že jo, já nevím, s NFL, s jakýmkoliv větším sportem, tak ty bojové sporty jsou pořád, no bojové sporty, MMA, že jo, třeba box, boxing taky někde jinde. Takže to MMA je pořád jako velmi vzadu, no. A měl jsi tam nějaký jiný příjem, nebo jsi tam vlastně vyžil jenom z toho, co ti přinesl UFC? Tak měl jsem nějaký sponzory už tehdy, takže to jako šlo, ale jako nebylo to a nebylo to nějaký velký vyskakování, no. A taky já jsem tam právě neměl nějaký extra velký výdaje. Já jsem tam bydlel tehdy, měli jsme tam Fighter House, co poskytoval ten gym. Takže to docela šlo, ale jasně, no, bylo to zkrátka člověk nemohl si nějak extra vyskakovat, no. Ty dlouhodobě žiješ ve Spojených státech. Mm. Když bys mohl porovnat ten život tady a ve státech, tak jak to přijde, třeba ať už tou mentalitou nebo nějakou životní úrovní, kde se ti žije líp? Tak ta životní úroveň je určitě vyjíš ve státech, nebo řekněme na Floridě, protože samozřejmě Spojené státy jsou velký a poznal jsem jenom malou část toho, takže na té Floridě je ta životní úroveň rozhodně vyšší a tak jako žít si uměj, ale jako kde jsem radši, to nedokážu říct, no, je to prostě jiný. Já to mám jako tady rád a asi jsem i radši tady ve finále, hlavně kvůli lidem, který tady jsou, takže spíš jsem radši tady a tam to opravdu pro mě je jako práce, že tam je to pracovní cesta. To, že tam je hezky, je jedna věc, ale já tam jsem kvůli tréninku, no. Jak proběh ten konec v UFC, jak ti to oznámili? Dostal jsem e-mail. A tím to skončilo. Jasně, přišel e-mail. Nebylo to, že by poslali eskortu, která by mi to jako... Dana White, že by přijel. Přijel a se slzou ve voku, že by mi to řekl, tak to se nestalo, no. No a pokud se nemýlím, tak ty jsi měl smlouvu na 6 zápasů, ale uskutečnil se jenom 5. To je tak, že prostě ta smlouva je nastavená, takže prostě oni ze dne na den se můžou rozhodnout, že hele, už nechceme, tak prostě končíš? Jo, ta smlouva jako je hodně jednostranná, co si budeme povídat. Hmm. Ale co, no, já tehdy, když mi ta smlouva přišla, tak já jsem to jako nějak jsem to studoval a taky, že to bylo nějakých 40 stran právnického textu v angličtině, že jo, tak... Já jsem tehdy s tou angličtinou nebyl ještě na tom tak dobře třeba, tak jsem to nějak tam jako louskal. Ale pak jsem si říkal, jako co, jako stejně to jako podepíšu, že jo. Ať to jako asi tam nebudu říkat, aj tohle se mi nějak moc nezdá, můžete to změnit. No. Můžete zaškrtal body, nějak to nutile přepsat. To jako asi nepřicházelo v úvahu, no. Takže spíš jsem si to přečet, abych věděl, co musím dělat a co naopak nesmím dělat. Ale stejně, no. Prostě je to jednostranná smlouva, ale tak to občas je, no. Ty jsi celkem, mně to přišlo, emotivně popisoval právě to, jak se UFC chová k těm zápasníkům, kteří nejsou úplně jako ty top. Takže tohle to zrovna mi přišlo třeba dost drsný, no, že ti e-mailem oznámí. To je, když se s tebou holka rozejde po SMS-ce.
Jo, tak... Tak oni celkově, ta většina té komunikace fungovala přes e-maily, i domluvání těch zápasů, i nějaký různý oficiální oznámení k tomu zápasu, já nevím, co člověk, když tam se řešili, já nevím co, nějaký reklamy, nebo co člověk tam může mít, nesmí mít, co může dělat, protože třeba ještě to vždycky v každém třeba státě byly ty pravidla trošku jiný, tak všechny tyhle jakoby oficiální komunikace šly přes e-mail, takže vlastně to i dává smysl, že i to propuštění tak jo, dají přes e-mail. Jo. Nějak mě to, jako tohle mě jako neurazilo, nějak musím říct. Počítám, že na UFC si nezanevřel, tak sleduješ asi pravidelně zápasy. Kdo tě nejvíc baví? No, kdo mě nejvíc baví? Z pohledu diváka, nebo prostě i MMA zápasníka, na koho se nejradši podíváš, když má zápas, tak nevynecháš jeho zápas. Ono se to jako hodně se to je to jako proměnlivý. Hodně vždycky mě hodně bavil Robbie Lawler, což je takový to jako hodně vděčný ten jeho styl. A to i tak on byl naštvaný, když byl ten zápas s Benem Askrenem. No, to mě mrzelo, no. A on ještě tím, že my spolu trénujeme, tak jsem ještě byl trochu emočně zainvestovaný. Tak to jsme to koukali právě s týmovými kolegama, tak to jsme pak tam byli z toho jako mrzutý. Ale tak co, no, to k tomu zkrátka patří. Ale jinak baví mě, kdo mě ještě baví. Hodně teď jako lehká divize, tam je to fakt jako našláplý a většinou mě baví spíš to, že takže to není, bych měl jako jednoho nějaký favorita, ale právě to, že tam je třeba ta skupina nějakých lidí, kteří jsou na vysoké úrovni. Že to je vyrovnaný třeba. No jasně, a že to je vyrovnaný a tím spíš to mě naláká. Jo? Právě ta lehká divize teď je fakt našláplá. Právě třeba, dejme tomu třeba Dustin Poirier, taky vlastně jeden z mých oblíbenců. Teď bude mít zápas s Conorem McGregorem, jak to vidíš? No, to je právě, to jsem fakt jako nevím, no. Asi oba se podle mě hrozně zlepšili, nebo Dustin se určitě hrozně zlepšil. Conor ale podle mě taky a ten jako je to zápas, na který bych jako rozhodně nesázal, i tím, že Conor byl tak dlouho pryč, vlastně nikdo neví, v jaký formě se vrátí. Já si osobně myslím, že se vrátí v dobrý formě, že prostě, že to není, lidi si myslí, že nějak tak jako jenom pochlastává a někde tamhle se pere v hospodách, ale myslím si, že to bere vážně a že bude jako v hodně dobrý formě. To samý ale nevíme, ale to samý Dustin, ten je ve výborné formě dlouhodobě, ale je možný, že taky to třeba neustojí v hlavě, že, jo, že bude chtít tu odvetu, že jo, bude chtít nějakou tu pomstu a třeba to přepálí. A ještě další faktory, že on taky vždycky často se jako nechává trefy docela, že prostě to je takový to ránu dáma ti dal, prostě tak se tam ty rány vyměňují. Což zrovna s McGregorem úplně není nejmoudřejší věc. Takže nevím, no. Ale asi bych spíš se přikláněl k tomu Poirierovi, ale fakt jako nevím, no. Častý problém takhle top zápasníků, asi minimálně tady u nás v Čechách, tak je to, že nemůžu najít správného sparring partnera nebo svý na stejný úrovni. Tak jak se taková situace řeší, když si prostě potřebuje zaspárovat? Tak já to řeším tak, že cestuju a trénuji v zahraničí, no. Ale teď jsem to vlastně řešil v létě taky, jsem nemohl odcestovat. Tak měl jsem mít zápas, který se nakonec teda zrušil kvůli covidu. A vlastně dělal jsem tu přípravu tady doma. A bylo to těžký, no. Furt jsem někoho obvolával, jestli tady se nezatrénujem, že jo. Furt jsem někoho otravoval. Nepřemýšlel si znova udělat stránku Let me be your sparring partner. Ne, to už asi ne. Ale pak jsem nakonec odjel do Polska, no, kde to teda, kam mě pustili v pohodě a kde jsem už vlastně nějaký známosti měl z dřívejška. Takže jsem odjel tam, ale je to těžký, no, že samozřejmě tady jsou lidi, se kterýma se dá zatrénovat, ale třeba taky mají, že mají, prostě třeba mají, nechtějí zrovna, protože mají třeba po zápase, mají zranění, že jo, nebo takhle. Člověk je musí do toho trošku nutit, že jo. Takže je to těžký, no, obzvlášť těch těžších vahách, je prostě těch lidí málo. Takže i to byl jeden z důvodů, proč jsem začal vycestovávat do zahraničí.
A vlastně pořád, teď jsem si to jako ověřil, když jsem tady byl zapečený přes léto, že to prostě, že to jako je dobrá cesta. No. A pak, když jsem se tam vrátil, tak jsem se cítil ten obrovský rozdíl, jak moc, jak rychleji se posouvám, když jsem tam. Takže určitě se chci vrátit, jak mu na to půjde zpátky. S kým se ti třeba povedlo spárovat v Americe? Někdo z top desítky polotěžký nebo těžký váhy? John Jones? Měl jsi možnost s ním třeba spárovat? Ne, s Jonesem jsem nespároval, ale tak z té polotěžké váhy tam vlastně bylo těch men docela dost známých. Koho by si vypíš třeba, kdo na tebe jako zapůsobil, nebo je teďka to velký jméno? Nejvíc na mě zapůsobil Anthony Johnson. Ten, který teda teď pak skončil a teď se zase vrací. Už je to jistý, že se vrací? Je to jistý, jo. No. Je to jistý, podepsal s Bellatorem. Jo, takže by měl mít zápas. Jo, no, nikdy na jaře. Tak ten, to byl vždycky jako nejnepříjemnější sparring partner. No, celkově, kdybych měl vybrat člověka, se kterým bylo nejnepříjemnější spárovat, tak to byl určitě on. No. Ale jako těch nějakých větších men. No a čím to bylo? Že do toho šel víc než ostatní, nebo i po technické stránce byl prostě někde jinde? Tak on má různý granáty. Jako to lidi, co to nějak sledujou, tak to není to žádný velký tajemství, že fakt jako umí udeřit hodně tvrdě, což teda dělal i na tom sparingu. Ale zároveň je technický, zároveň je silný. Takže zkrátka prostě tam všechny mlátil, no. To jako nebylo, že by to byla nějaká anomálie, že se tam mlátil mě, že bych si řekl, jo, dobrý, jsem jedinej, ale tam prostě to bylo, jako tam šikanoval nás všechny, no. Teď jak se vrátil, tak zatím, teď se tak vrací postupně, už jako jsme už trénuje, už jsme vlastně taky spárovali, ale zatím je vidět, že to jako tak oťukává. Takže ještě to není to takový, jako to bývalo, ale myslím si, že jakmile se do toho pustí naplno, že to bude to samý. No. Teďka je velká hvězda v UFC Khamzat Chimaev, nebo Chimaev. Ano. A ty jsi s ním měl možnost trénovat ve Švédsku, pokud se nepletu? Jo, měl. A tak to bylo taky zajímavý, no, že vlastně to bylo v době, kdy on ještě, bylo to těsně před tím, než... Ještě ho neznal takto. Nikdo ho neznal, já jsem taky neznal. A vlastně v době, kdy jsem tam byl, tak on podepsal z UFC a vzal ten nějaký ten zápas relativně narychlo, že to měl, nevím, 10 dní dopředu nebo něco takového. A vlastně najednou z něj, za měsíc z něj byla jako hvězda. Tak to bylo takový zajímavý, že právě jsem tam s ním tahal. A jsem si říkal, to je nějaký dobrý, jako kdo to je, sakra. Takže už to viděl prostě na tom tréninku. Byl dobrý, no. On jako mě nějak jako nešikanoval, že on na mě je trochu lehký, že ve střední váze, vlastně ve veltrový, takže jako asi nějak to bylo, bylo to jakoby relativně v pohodě, ale jako člověk to vidí, že je prostě silný, nepříjemný technicky a furt, hlavně furt jel, úplně měl jako nekonečný kardio a právě úplně jsem si říkal, kdo to sakra je. Tak jsem si opak jako googlil, jestli to jako je někdo jako známý nebo dobrý. A právě jak jsem říkal, tady měl tehdy asi 6-0 skóre, jako někde právě, někde v ACA. Tak já jsem říkal, dobrý, tak ten asi... Z toho něco bude. A pak vlastně ty zápasy, co tam měl, mě nějak moc nepřekvapil tím svým průběhem. No, že on, a byl takový hrozně, hrozně soutěživý i v tom tréninku, no, že fakt jako... Že jsou tací, kteří to jako třeba se to odjedou, ty sparingy tak víc na pohodu, ale on furt jako chtěl, že by prostě hrozně soutěžil v tom tréninku, no, což jako na jednu stranu je jako otravný, že furt on, že prostě člověku nedá nic zadarmo furt, že i když v 10. kole furt prostě se snaží, já nevím, tam něco člověku ublížit, ale zároveň asi to je opravdu jako dobrý pro ten osobní rozvoj, no. Když jsi takhle v rámci, nebo když chodíš na tréninky v rámci nějakého gymu, tak je to tak, že se tam prostě chodíš, platíš členství a můžeš tam dělat, co chceš, máš tam svého trenéra, nebo to je tak, že prostě ten gym automaticky tě bere jako jejich člena a zároveň vlastně se ti tam všichni věnují? Není to, je to spíš to první, no. Jakože není to, že bych byl tady
členem nějakého týmu a oni se právě tady se o mě nějak všechno mi pořešili, postarali se o všechno a naopak mě v něčem limitovali. Je to spíš tak, že člověk právě si tam platí za něco, nebo něco platí a je tam, není to ale jenom to, že by platil, prostě mu nějakým způsobem ho vezmu do toho týmu a pak má tam možnosti těch tréninků, ale když chci do toho přidat něco svýho, chci jít tamhle, já nevím, jednou za týden, nevím, na tajči, protože si myslím, že to je dobrý nápad, tak jako mi možná mi řekne trenér, že si myslí, že to je blbost, ale nikdo mi to nezakáže. Jo? A stejně tak mi nikdo nepřikáže, abych šel na trénink, že když se mi tam nebude chtít, tak prostě jít nemusím. Jo? Takže v tomhle je to takový relativně volný, asi proti jiným sportům, no obzvlášť týmovým sportům, že kde člověk musí dělat to, co se mu řekne kvůli těm spoluhráčům, tak tady je to takový volnější. No. Máš nějaký svůj tajný recept na regeneraci? Dokáže vůbec tělo zregenerovat, tak když trénuješ třeba dvoufázově? Tak tělo tak dokáže, ale právě nesmí se to přehánět, no. Že člověk si, že lidi si myslí často, že prostě jo, tady budu trénovat tady třikrát denně, úplně do mrtva, budu nejlepší, ale tak to není, že je to přetrénování vlastně se nastane hrozně snadno, obzvlášť teda pokud si člověk nepomáhá nějakýma zakázanýma látkama, a je vlastně hrozně těžký to vybalancovat. Že člověk na jednu stranu nechce být, že člověk je třeba jako, už cítí, že je fakt jako unavený na pokraji sil a teď si říká, vždycky jsem jenom línej, nebo už opravdu to tělo potřebuje si odpočinout. A vždycky to jako, vždycky na takový vnitřní rozhovor, protože pak samozřejmě člověk, když je v té přípravě, tak jako fakt je unavený jako vlastně pořád a už se mu taky do toho tréninku nechce, že jo. Ale většinou to jenom protože většinou to kousná jde. Ale pak když se opravdu přetrénuje, já to na sobě už dokážu docela dobře pozorovat, vždycky takový první varovný signál je, že nemůžu pořádně spát, tak to už jako vím, vlastně začíná být přetrénovaný. A pak jako když třeba další signál je, že vlastně i mi vlastně třeba horko, potím se, i když vlastně nic nedělám, jenom tak jako někde sedím nebo odpočívám, tak podle toho poznám, že jsem prostě, že musím ubrat. A vlastně, co ti pak pomůže při té regeneraci? Už jenom odpočinek a spánek. Tak odpočinek a spánek je nejdůležitější. Jo? Samozřejmě já když chodím na nějaký, já nevím, masáže a takovýhle věci, nějaký, že jo, výživa správná a podobně. Ale stejně člověk může brát jakýkoliv doplňky, jo, a chodit, já nevím, na masáže do kryosauny a na všechno možný, ale když nebude mít ten spánek, tak to stejně nebude stačit. Jo. Ten spánek je zkrátka nejdůležitější. A spánek a úměrný ten trénink, jo, že právě lidi si myslí, že právě čím víc budu trénovat, budu dřít, tak tím budu lepší, že jo, ale ne vždycky to tak je. A někteří sportovci to i jako vlastně chtějí mít ten obraz toho největšího dříče, tak to i jako vlastně přehánějí tím, nebo jako že říkají, jo, a trénuju tady 4x denně a prostě od rána do večera, prostě když ty spíš, tak já jsem v gymu, že jo. Což je úplně nesmysl samozřejmě, že jo. To samozřejmě tak nedělají, jenom prostě chtějí mít image toho největšího dříče, protože by to nešlo zkrátka, jo. A pokud tak dělají, tak to rozhodně není nějaký jako klíč úspěchu, že opravdu, když je těch tréninků, je lepší, když je míň, a člověk se na ně může pořádně soustředit, je odpočatej a může tam předvést maximální výkon. Tímhle tím je docela známý Jarda, že vždycky říkal, že si dává individuální tréninky navíc ještě a že v tom právě říkal, že ten hlavně ten úspěch, že tím je jako o krok před ostatníma. Samozřejmě talent, to je jasný, ale... Tak já nedokážu posoudit, jak ty tréninky, že v hokeji, jak to vypadá, nebo kolik tam mají ještě času,
Ale individuální takhle, záleží, jaký ty individuální tréninky navíc jsou, že jo. Pokud to je něco, že jo, právě nějaká třeba technická věc, že jo, nebo takhle, nebo nějaký třeba trénink mozku, že jo. Já jsem nebo, viděl, že si dával video jako na Instagram přesně trénink mozku, že si tam no, jasně. To bylo zajímavé. Tak jasně, tak to je jedna věc, ale pokud si řekne, že si dám trénink navíc, že každý den, já nevím, uběhnu ještě 20 km po tom, co teda všichni ostatní dotrénujou, tak pokud je ten trénink postavený dobře, tak by měl stačit, že jo. A ten trénink navíc vlastně, už to člověku nic nedá, jenom to bere tu regeneraci, no. Další zajímavý zápas, který bude už v únoru z českého pohledu, nebo vlastně z pohledu i, že si teďka ve stejné váhovce je Jirka Procházka s Dominikem Reyesem. Jak vidíš tenhle ten souboj? No, jako jsem na to zase hrozně zvědavej. Já myslím si, že jako Jirka na něj, myslím si, že by ho mohl porazit, myslím si, že by na něj, ale zase taky je to těžký soupeř, ale myslím si, že Reyes je trošku přeceňovaný kvůli tomu, jaký udělal zápas s Jonem Jonesem, protože on že prohrál na body, ale velmi těsně. Mnozí říkají, že měl vyhrát, ale myslím si, že to je kvůli tomu trochu, že John Jones je už v té fázi, že v tom zápase neudělá víc, než musí, a že vždycky jako zbytečně neriskuje, zbytečně se nedře a prostě všechny ty zápasy vyhrává fakt jen o kousek, jo? Což prostě spousta těch, což já netřeba, že Floyd Mayweather dělal to samý, že jo? Prostě neudělá víc, než musí, vyhraje. A s přehledem, aniž by byl nějak ohrozený, že by ho třeba nokautovali nebo takové. Jako. Přesně tak. Takže on několik těch posledních, a mu to lidi vyčítají, že poslední zápasy, že vypadá, že prostě nevypadá tak dobře a že stěží vyhrává, ale myslím si, že furt má tam tu rezervu a pořád přesně ví, kdy musí zabrat a kdy si může trošku odpočinout. Takže myslím si, že kvůli tomu ten Reyes dostal takovou auru, prostě tady najednou, to je borec, který skoro porazil Jonese, možná tady jeho nástupce. A myslím si, že Jirka, myslím si, že by ho mohl dát, no. Teďka u tebe se další soupeř neví, kdo to bude. Hodně se teďka mluví jméno Carlos Vémola, jestli to někdy bude. Spárovali jste spolu někdy? Ne. Nikdy jste spolu nesparovali. Nikdy, no. Mně přijde, že tak je ta česká komunita, že každý trénoval s každým a vy jste opravdu nikdy třeba přesně oba jezdíte do Polska trénovat, taky tam jste se nikdy jako takhle nepotkali. Ne, tak jezdíme do Polska, tak já jsem tam byl párkrát, nevím, jak tam jezdí on, a vlastně i do jiných gymů to bylo. A tak já nevím, no, nějak ani nebylo to nějak, že bych se mu nějak vyhybal nebo takhle, ale nějak na to nedošlo, no, a vlastně potom, co jsem ho poprvé vyzval a nějak se o tom začalo trošku mluvit, že by ten zápas mohl být, což už je taky, že jo, skoro 4 roky, tak pak už jsem s ním vlastně jako nechtěl trénovat, že jo. Ne, že bych se doma nějak vyhybal, ale když člověk ví, že někým může mít zápas, tak já že nechci nějak, nechci mu jakoby ukazovat svoje zbraně na tréninku, že jo. Takže žádný trénink jsme už pak spolu nedomlouvali. A tak nějak to vyšlo zkrátka, no, že. Ale na druhou stranu tou dobou jsem, když jsem poprvé vyzval Carlose, tak jsem vlastně vyzval Jirku Procházku, ale s tím jsem trénoval, že jo, do té doby moc krát, takže to není jako, že bych vyzval někoho, s kým jsem netrénoval nebo takhle, je to jako jedno, no. Tak a když je mezi váma teďka ta rivalita, tak nenapadlo tě, protože u Carlose je spousta možností, jak si tam člověk může něco zaplatit, třeba prohlídku Vémola, Lendu nebo trénink. Nenapadlo ti, že by to bylo vtipný, kdyby ty si z toho zaplatil, přišel tam třeba pod nějakým falešným jménem? Jako napadlo mě to popravdě. Já si myslím, že by to bylo strašně vtipný. Ale pak jsem si říkal, jako
Co? Jako nevím, no. Tak teď, když jsme se tady o tom bavili, už to nemůžu udělat, jo. Ale... ale my to vydáme třeba za týden, za 14 dní, tak ještě šance. Jakože by si zapadil ten trénink, nebo... Ne, pro Lidku vemu, ale tak mi to napadlo mě to, když jsem to taky někde jsem to viděl, jako, ale zároveň, jako, jenom jsem se nad tím zamyslel, zasmál jsem se tomu v duchu, ale že jako nějak bych to chtěl realizovat, to asi, jako, to asi ne, protože taky lidi si myslí, že jsem jako nějaký posedlej tím molou. Jako když právě ho, jako právě ne, já jsem říkal, že mu nebudu chodit ťukat na okno, abych s ním mohl mít zápas. A tohle by vlastně bylo ono, jo. Jako já ho jako nepotřebuju k ničemu, jo. Takže když on ten zápas nechce, tak ho prostě nechce, no. Ty jsi vyzval i Attilu. A koho by si radši teďka na zápas, kdyby si mohl vybrat? No, to je dobrá otázka. Asi to Attilu. Jako ten Attila je prostě samozřejmě sportovně vejš, tím, že prostě podle žebříčku, že to je jasný, měli spolu zápas a i podle nějakého vnímání fanoušků. A já samozřejmě prostě vždycky chci toho nejlepšího. Ale jako samozřejmě ten zápas Vémolo by mě lákal i kvůli tomu, já nevím, co třeba ono mě říkal a takhle, tak už by to bylo trošku osobní, ale pořád by u mě převažovala ta sportovní stránka, takže radši bych toho lepší sportovce. No. A když pomineme tyhle ty dva a nějaký potenciální zahraniční soupeře, který by OKTAGON přivedl, je to ještě někdo, kdo by tě zajímal z České republiky? Asi ani ne, protože on v té váze tam jinak pořádně nikdo není. No. Je tam, já nevím, kdo tam ani je. Je tam Miloš Petrášek, se kterým jsme kamarádi, takže to se mi taky nechce s ním jako zápasit. A jinak, teď tam je Dan Škvor, který zase jak má, jako, že měl první zápas, tak to, a taky jsme kamarádi, taky spolu trénujeme, takže taky to by mi vlastně nedávalo smysl. A jinak já ani pořád, jinak nevím, kdo tam v ty polotíze je, no, takže myslím si, že právě že je zbytečný jako dělat nějaký caviky a jako nějak si jakoby, že tady dovážet si nějaký soupeře a takhle, když prostě můžeme si spolu ten zápas dát, je to zápas, který by všechny zajímal, ale oba dva ty zápasy, že jo. Takže mně přijde zbytečný někoho sem vozit, že jo. Když tady prostě můžeme postavit zajímavější zápas na domácí scéně. Ale prostě zase nemůžu nikoho do ničeho nutit. No. A teď my, když jsme se dívali těsně předtím, než jsi dorazil na tvoji váhu a na váhu Carlose, a tak pokud se nemýlím, tak jsem, myslím, že Carlos zápasil teď do 83 kilo. No, teďka ten poslední zápas. 84. Tak ty bys musel zase docela rozchalozovat, aby ses tam dostal. Nebo by to bylo tak, že on by naopak vlastně neschazoval tolik? Tak ten zápas, pokud by se odehrál, tak by se musel odehrát ve váze do 93 kilo. Jasně. Polotěžka. Což je váha, ve který Karel zápasil dlouhá léta. Vlastně do té doby, než jsem nějak začal, než jsem přišel do OKTAGONu, schodil jsem a řekl jsem, že s ním chci zápasit, tak pak možná to byla shoda náhod, ale pak zkrátka on začal schazovat do té 84 a vlastně na tu 84 jako je velký, že on s tou váhou, že má problémy, furt chce catch weight nějakých 88, že 84. Že říkal teďkon taky, že dal to, ale že příští zápas nemůže mít už 84, jo, takže já to nějak nehodnotím, ať se to každý přebere jak chce, ale přijde mi to do očí bíjící, no, co se tady odehrává. Každopádně pro tebe asi není nějak z fyziologického hlediska pro tebe možný, aby se dostal na 84? To asi ne, no. Nebo jako možný by to bylo, ale samozřejmě ta výkonnost by byla, jako to bych byl úplně mrtvej, že bych musel být měsíc v ohladu, že jo. Takže do 84 určitě schazovat nebudu, takže pokud on v té 84 se bude dál držet, tak samozřejmě ten zápas nebude. Mm-hmm. Ale pokud bych chtěl do té 93 a i vyzýval, že tady v těžké váze bude, tak že mi přijde
takový trochu směšný, že když pak říká, že já jsem, já nevím co, moc velký, nebo nevím ani vlastně, co říká. Když jsme tady měli Jirku Procházku, tak on se nám svěřoval s tím, že už vlastně byl od mládí takový diskotékový rváč, což ty naopak, co jsem tak jako pochytil z tvých rozhovorů, si úplně pravý opak, že ty jsi snad říkal, že jsi se nikdy mimo ring vlastně neprál. A co by muselo nastat za situaci, aby si do toho šel, aby prostě si fakt jako někoho na ulici zbouchal, nebo by si se bránil? Asi by to muselo být. Samozřejmě, když by někdo napadnul, anebo když by někdo napadnul nějaký moje kamarády nebo blízký nebo přítelkyni, tak tam by asi stačilo i míň. A takže jsi se nikdy nedostal do té situace, že by tě někdo napadl? Nedostal, no. To mi přijde až divný, já jsem takový člověk nekonfliktní a přijde mi, že jako v mládí mě napadalo každý druhý týden někdo. Možná proto, že věděl, že jsem ten nekonfliktní. Tak já jsem zároveň docela velký, že jo, takže lidi si to asi rozmyslej. A nechtěl také na vesnici někdo, jakože už prostě si říkají, to je ten zápasník, tak ho vyzkoušíme. Honice ego, no. Honice ego, přesně. Nevím, nikdy se mi to nestalo, no. Jakože jasně, že v té době, kdy nějak jsem začínal zápasit a lidi to už o mě jako věděli, ale zároveň jsem nebyl jako nějaký, že extra známý, ale dejme tomu v nějakých těch, v tom, třeba na tom menším městě, z toho mě věděli, tak stejně, no, spíš právě ty rváči, kteří tam jako byli někde v tom klubu dělat dusno, tak se právě spíš chtěli kámošit, no. No, čau, co jak to jde, kdy bude zápas? A pak tam šli se sekat nějaký chudáky, že jo, kteří byli moc ožralí nebo hubený, aby se mohli bránit, no. Takže tohle jsou ty diskotekový rváči, no. A co by si takhle radil lidem, kteří se vlastně dostanou do takovýhle nějaký situace nepříjemný, kdy se snaží někdo vyprovokovat? Je lepší utéct nebo se bránit a ukázat, že na to máš? Ale tak už tady zaznělo, že já jsem nikdy v žádné takovýhle situaci nebyl, tak těžko můžu dávat rady, jak by se kdo měl chovat. Jo? Já pak jako nevím, co je správný. Teď tady řeknu, já nevím, něco řeknu a pak se podle toho lidi budou chovat a skončí v nemocnici, takže já fakt nevím. A teď se spíš poradí s někým, kdo se tím zabývá. No. Spousta zápasníků si přivydělávala tím, že dělá na dveřích. Ty s tímhle zkušeností nemáš. Nebo jo, dělal jsem taky na dveřích. No. A ale tak tam jako jsi se musel dostat do konfliktu. Takže jsme jako vyvedli třeba, ale nebyla to jako, že by... Nikdy to nebylo nic vážnějšího? No, a já jsem taky nedělal jako moc dlouho, ani moc... Já jsem dělal vlastně tak jako spíš tak nárazově, že jsem vždycky za někoho zaskakoval nebo takhle. A no, jestli někdo se vyvedl, ale jako, že by se tam byla nějaká jako řežba, to ne. Takhle, když jsi v tom oktagonu, tak přesně oktagon je hodně ta show, je to spojený se sociálníma sítěma a už dlouho propagujou, že bude zápas youtuberů. Co ty si o tomhle myslíš? O tom, že youtuberi prostě začnou dělat MMA a pak mají zápas prostě v té organizaci mezi ostatníma zápasníkama? Já možná ještě bych se vrátil k tomu tématu těch dveří, jestli se dovolíš. Tak to je zase možná jako to samý, jo, že říkáš, že když jsi na dveřích, tak prostě musíš prostě tam být rvačka nebo takhle. Ale to je to, no, že ono nemusíš. Prostě když nechceš, že někdo prostě dělá bordel, tak ho vyvedeš, že jo. A nebo prostě mu dáš pěstí, že jo. A je to jako na tobě, že jo. Takže to, když lidi říkají, že tady prostě na dveřích prostě řežba furt, tak taky jako by možná tu práci nedělají úplně dobře, no. Ale zase nechci nějak do toho extra někomu kecat, ale... Já souhlasím, proto mi taky přijde vždycky zvláštní, když na dveřích je třeba boxer, který nemá žádný zkušenosti. No, jasně. S tímhle tím, tak jak on pak jako někoho tam specifikuje, když jediný, co umí, prostě je dávat ty pěstí. No, jasně, je to tak, no. Takže, no, to jen tak byla taková odbočka. Ale k válce youtuberů... Ale co bych tomu řekl, no. Já na to nekoukám teda upřímně a samozřejmě pokud to lidi baví, chtějí na to koukat, až na to koukají, jo, mně to přijde jako nezajímavý, to, že koukat na někoho, jak se pere, kdo se neumí prát, jen protože je nějakým způsobem slavnej, já vlastně ty youtubery ani neznám, jo, já celkově
fenomén jako youtuberů nějak jde mimo mě. Úplně vlastně nevím, co to jako, k čemu to vlastně je, nebo jako, že... Nesleduješ ani vlastně nikoho, si říkal, že... Jako youtuber... Nesleduji asi žádného youtubera, no. Takže nevím, no. A celkově tady ten koncept toho, že se vezmou lidi, co nemají žádné zkušenosti s MMA a nějak se pak k tomu vedou, že jak byl projekt X a projekt Y, no já nevím, právě zápas Tlouštíka, já nevím, s Holičem a ten, tak jako, jako pokud to lidi baví, tak v pohodě, ale mně to přijde mimo, no, protože pak samozřejmě ten zápas je, to je jakoby hrůza, že na to se z mýho pohledu nedá koukat. A to je jedna věc. A druhá věc je, že co mě na tom trochu vytáčí, že ty lidi tím, jak jsou prostě v televizi, jsou nějakým způsobem, jsou z nich takový jakoby pseudocelebrity, dejme tomu, tak oni tomu jako najednou uvěřejí, že jsou fakt jako dobrý. A opět tam, že nastupujou prostě jako, prostě já nevím, jak McGregor, že úplně tam jdou tam, že úplně tady, já nevím, ten nastupuje v nějakém kostýmu, tady, já nevím, někdo nastupuje v paruce, já nevím, s něčím, s žezlem pomalu, jo, takže jako dobrý, já vždycky říkám, všou k tomu patří, ale vždycky by to mělo být uměrný těm schopnostem, jo, takže pokud mají schopnosti, které sotva stačí na jako materskou ligu, většinou ani to ne, tak by se podle toho měli chovat a prostě a nehrát se na žádný velký hvězdy, protože oni že jsou vlastně jsou prostě nejsou to MMA, nejsou to prostě bojovníci, že jsou to prostě tady nějaký jsou to nějaký tady lidi z reality show, kteří se dostali do zápasu, že jo, ale a najednou si hrajou na zápasníky, no. Takže tohle mě na tom trochu vadí. A když to mě srovná, tak třeba, že reality show, kterou dělá Octagon, je Octagon Výzva, že dělají ty projekt X, Y na války youtuberů. Octagon Výzva mi dává smysl, že tam dají tam ten prvek té reality show do zápasů, ale jsou tam zápasníci, prostě jsou to prostě bojovníci. Jo, a není to, že by tady vzali někoho a řekli si OK, tak teď z tebe uděláme hvězdu, budeš tady MMA běc. Je vtipný, že vlastně tahle ta YouTube válka, co ze začátku vypadalo, že ty kluci tam na to budou trénovat, já nevím, pár měsíců, tak tím, jak oni pořád čekají, než to bude před těma divákama, tak nakonec to vypadá, že oni budou třeba trénovat 2 roky na ten jeden zápas, což je pro ně taky podle mě jaký hrozný, že jo? Pro ně byl cíl mít jeden zápas, ne asi udělat MMA kariéru. Ve chvíli, kdy to ten Octagon pořád oddaluje, protože to samozřejmě chce mít před těma divákama, aby tam přišli. No, tak jasně. Prostě pro ně se z toho stal dvouletý trénink a podle mě už za chvilku se z nich stanou. Prostě. Tak jako nechci říct MMA zápasníci, no, ale pokud trénuješ už 2 roky a... Jo, jasně, tak za 2 roky už samozřejmě se něco naučí. No. Tak uvidíme, no. Tak já se samozřejmě budu mile překvapený, pokud tam předvedou nějaký jako pěkný výkony. Já teďka poslední informaci, co mám, tak by to mělo být nejdřív v prosinci. Nejdřív v prosinci? Tak to ještě, no. Mají co trénovat ještě už. A zrovna, no, já to tady nebudu ani propalovat, no, ale... Ale jako třeba v zahraničí tohleto docela funguje, že jo? Tak ty bráchové, Jake Paul a Logan Paul, tak ty vlastně jako teď... No teďka nebude mít zápas Logan s Mayweatherem. Logan Paul bude mít zápas s Mayweatherem. Bude? Bude, no. Bude, no, bude to jakože oficiálně, že to bude. To potvrdili. Je právě tak, to je kombinace toho ještě vlastně, že jako youtubeři, ne profi zápasníci, no, pak jdou s někým, že jo, kdo jako profi fajtí, no. Boxuje. No, tak on tam je asi celkem velký váhový rozdíl mezi nima, ne? Ale, to je. Ale stejně, no. Je vejškovej. Tak ten Mayweather taky jako vlastně neví co by, že jo. Chce zůstat relevantní, tak, ale zároveň nechce dostat přes držku od někoho, tak nějak s tím žongluje. Mluvím, že ten jeho brácha vyzýval i Conora, ten teda na to nějak nereagoval, podle mě. Ale já jsem ten zápas zaregistroval taky, ale taky jsem vlastně nevěděl, kdo to je, dokud ten zápas nebyl. Jo? Že to tady opravdu youtuberi jdou trošku mimo mě, no. Přijde, nevím pořádně, co vlastně... proč bych na to měl koukat, nebo jaká je nějaká přidaná hodnota toho, že mi tam jako říkají,
Ve většině případů. Já vlastně nevím, jak to funguje. Prostě říkají nějaký světonázory svoje, že jo, nebo jak se vyjadřují k dění, že jo. Jaký obsah, no. Různých druhů, no. Tak jasně, pokud je to nějaký youtuber, který je zaměřený, že jo, a tady, že já nevím, to je... Já jsem třeba jednoho youtubera jsem kdysi sledoval, který vždycky povídal o historických chladných zbraních, což je něco, co mě zajímá, tak třeba na to jsem se jako občas podíval, jo, ale... Takže když si tam najde to svoje. No, jasně, když ten youtuber, co je prostě nějakým způsobem zaměřený na něco, čemu rozumí a o tom mluví, OK. Ale právě takový ty youtubeři, který nějak jako jenom tak jako vypráví, nebo já nevím, něco tady ukazují, jak správně žít život, nebo já nevím. Influenceři nějaký. No, jasně, tak to mi fakt přijde jako úplně úletno. Ale samozřejmě, nikomu to nezazlívám, kdo na to kouká, no. Ať dělá každý, co chce, samozřejmě. Kdy ty tak nejdřív budeš připravený na další zápas? Kdy je potenciál, jakože by mohl proběhnout? No, já doufám, tak další OKTAGON je teda na konci ledna, tam nebudu, to asi nemusím kolem toho dělat žádné tajnosti. A pokud jen tak další turnaj se chystá na konec března, tak pokud by to všechno klaplo, tak bych se tam rád ukázal. Ale teď ještě taky mám takový drobný zranění, se kterým ještě vlastně nevím, jak ho budu, jestli se ho rozhodnu ignorovat nebo ho budu léčit. A podle toho asi to nějak vymyslíme. A co je to za zranění? Není to nic vážného, mám kloub, mám takový naražený, respektive mám tam odštíplý kousek chrupavky, takže ono se to jako dá se s tím jet, že jo, ale akorát to, že jo, bolí, natýká, ale tak to se dá, tak dá se to ignorovat, ale nedá se to ignorovat věčně, no, takže uvidíme, dneska jsem byl zrovna u doktora a uvidíme, jak to půjde nebo nepůjde, no. Co ta čelist, je to na tom, co to bylo vlastně před tou zlomeninou? Úplně to samý, že to nepoznáš ani, že jsi jí měl někdy jako zlomenou? To poznám. To poznáš třeba takhle? Je to jednak podle zubů, že jsou trošku... Že se mi zkrátka trošku tam posunuly ty zuby. A tak když tam jazykem přejedu po tom spodním patře, tak cítím, že tam jsou trošku jinak než byly, že ten jeden zub mi tam trošku je posunutý do zádějc. A taky to poznám podle, je méně citlivá ta, nebo taková jako trošku, jak to popsat správně. Je vlastně v tom bodě, kde se to zlomilo, tak se tam jako porušily nějaký nervy, přestože teda by mělo být zrostla naprosto kompletně v pohodě, takže ty nervy, bylo mi řečeno, že se jako hojí díl, nebo se nemusí zhojit vůbec, takže mám tam jako takový necitlivý bod, což cítím, a nevím, když si třeba čistím zuby, nebo když se holím, tak to cítím, že tam je takový mrtvý bod, no, ale jinak. To je zajímavější, že říkáš jako méně citlivý, protože i z vlastních zkušeností můžu říct, já jsem měl zlomený kotník a pak mi přišel jako víc citlivější, že třeba bylo chladno venku a najednou já jsem to cítil prostě na té noze a spousta lidí to taky říká, že po zlomení je pak třeba cítit takový jako velký výkyv teploty. Tak to výkyv teploty rozhodně necítím teda na tom, ale... No, takový jako brnění trošku možná, já nevím, jak to popsat, no, takový jako by to bylo. Jakoby to bylo, když máš umrtvenou ruku, tak taky jakoby necítíš, ale cítíš, že to je vlastně umrtvená, že jo. Tak to mám takovou část pod tím zubem, kterou prostě tak, která je jakoby umrtvená, no. A nevím, jestli se ty nervy teda ještě nějak jde dokupy, nebo nedaj. A je to vlastně mi to celkem jedno ve finále, no. Ty jsi začínal jako s bojovým sportem s Musadem a vím, že v hodně rozhovorech si se k tomu vyjadřoval, že si myslíš, že to je o ničem, že to vlastně jako moc nefunguje, tyhle ty bojové sporty jako i Krav Maga, nevím, Systema a takhle. Tak co konkrétně si myslíš, že je na tom vlastně špatně a že nefunguje oproti vlastně MMA?
že co nefunguje, no, jakože ty techniky nefungují, no. Že... Jakože reálně to pak nikdy jako nemůžeš použít, nebo že to nepoužiješ? No jasně, že tam máš, já nevím, plácnu, jo, tam je třeba, že na tebe někdo jde, tam je, máš obranu na přímý úder, máš, že vykryješ ten přímý úder jako takhle, že na tebe jde ten úder a ty takhle odkloníš a vykryješ ho tudy. Což jako nejde stihnout, že jo. To je vlastně blbost. A když by se to povedlo, tak ho tady vykryju a druhou rukou dostanu další přímo na bradu, že jo. To je prostě, to prostě takhle nefunguje, jo. To kdokoliv, ať si to někdo zkusí takhle vykryjovat údery v MMA zápase, jo, tak to vlastně nepůjde, jo. Takže, a pak tam jsou, já nevím, páky různý, který taky, jo. Že když má člověk proti sobě nějaký úplný lempla a má to najetý, tak to třeba nějakým způsobem projde. Ale pokud už má člověk proti sobě někoho, kdo trochu ví, co dělá, tak v žádném případě takový ty páky na zápěstí, jak se takhle chytne, že jo, úplně jak Segaloviny a podobný. To je jako, to prostě nefunguje, no. A pak, když to funguje jenom na úplnýho lempla, nebo někoho, kdo je, já nevím, ožralej a slabý a stvastý na nohou, tak jako, to je trochu jakoby bojový mění o něčem mi přijde, no. Já vím, že tenkrát, když jsem byl mladší, tak jsem na YouTube strašně sledoval nějaký jako videa o systémě a strašně mě to fascinovalo. A právě mě překvapilo, že on dokáže tady prostě jedním prstem toho člověka jako divně zbalit do preclíku. No, a takže to si myslí, že fakt funguje jenom teda na člověka, prostě, který jako absolutně neví. A když budou dva proti sobě, no kdyby ty si stál proti někomu, kdo je, já nevím, mistr v kravmaze, tak si myslí, že i tak by se zbouchal. Prostě. No, tak tyhle věci, jak se říká, že fungují na někoho, kdo vůbec neví, tak možná fungují na toho, kdo ví, jak na to má reagovat. Jo? Na nějakého cvičence, který to jedou furt do kolečka, takže ví, že už tady má se, nevím co, se zatočit, když se musím, nebo udělat kotrmalec, když na něj takhle do něj člověk šťouchne. Že to je opravdu jako, to je jako úlet, no. Ale samozřejmě tak jako v té kravmaze, kromě, já tu kravmagu nějak extra na to nemám, nebo jako nikdy jsem ji netrénoval, ale jenom viděl jsem, že nějaký videa a viděl jsem, že tam dělají v podstatě to samé, co na tom usadu, jo? Takže to jako, takže na to konto říkám, že to jako nefunguje, ale nikdy jsem to netrénoval, jo? Tak samozřejmě tam mají to nějaké věci, které jakoby funkční jsou, že jo, mají tam nějaký, že jo, proti třeba tomu MMA, že mají tam nějaký třeba útoky na rozkrok, na oči a takhle. Což jako pro okay. Holky to může být třeba dobrý, aby se jako... Jo, tak asi pro kluky to taky funguje. No, jako určitě taky. Jako. Ale já vždycky u těchto technik říkám, že pakliže to člověk neudělá tisíckrát prostě ve sparingu naplno, tak v nějakém tom reálném boji, z mýho pohledu v zápase a nějaký boj na život a na sen je podle mě ještě mnohem jako vypětější situace, tak nemá šanci to udělat. Jo. A pak, když to člověk nemůže trénovat naplno, což jako tady tohle nějaký právě vydloubávání očí a lámání vazu se prostě naplno trénovat nedá, tak si myslím, že pak v momentě, kdy se začne s nima někdo skutečně prát, že to stejně nebudou schopný použít. Jo. Takže asi je dobrý o těch technikách nějakým způsobem vědět, že jo, že existujou, třeba je trénovat, ale stejně si myslím, že prostě ty kola toho tvrdýho sparingu, kde to člověk zkouší ty věci pod nějakým stresem, že to stejně jako prostě nenahradí, no. Je zajímavý, že zrovna tyhle ty sporty většinou jsou, nebo asi ve všech případech jsou armádní, že jo? Systému je, myslím, že ruský armádní sport, Musado má armáda České republiky, a že vlastně pak, jestli to tak, pak jako reálně teda v té armádě používají. Ale to vlastně nevím, jestli to používají, ale mimochodem to Musado je taková zajímavost, že kromě České armády to vlastně ve světě to jako nepoužívá nikdo. Ono je asi trochu rozdíl mezi tím armádním a tím, nebo tím klasickým a tím civilním musadem, ne? Je, ale taky to právě to řeknu, jo, tady v armádním tam to je drsnější, tam tady my děláme věci, o kterých civilové ani nesní. Ale jako není to tak, že my jsme taky tam, že jo, vydělali nějaký, že jo, měli jsme nějaký semináře tam s lidma z toho a z té armádní verze. A ve finále ta armádní verze je
vlastně zjednodušená, že prostě se počítá s tím, že ty vojáci budou mít ten trénink, já nevím, občas, že jo, jednou za měsíc, nebo já nevím, nějaký takový seminář občas budou mít. A že naopak ty civilové tomu jako věnují víc času a chodí, že jo, pravidelně a nějak se zlepšují a mají ty techniky složitější. A byly tam, že jo, rozdíly v tom, že já nevím, u kopů se počítá s tím, že má člověk Kanady a takovýhle, jo. Ale jinak je to jako to samý a vlastně, když jsem byl na policejní akademii, tak tam to vlastně dělali taky úplně ty samé věci z toho Musada a taky to byly to úplně stejné blbosti, jo. Nevím, co dělá, že, já nevím, co dělá zásahovka, že jo, nebo nějaký elitnější útvary, ale nebo jestli teď vůbec to ještě tak je, že nevím, v době, kdy jsem to trénoval, to už taky je, nevím, 15 let skoro. A v době, kdy jsem byl na té akademii, to jaký už dlouho, to už jaký nějakých skoro 10 let. Takže nevím, jak to je teď, jo, ale pamatuju si, když jsem na té akademii a ukazovali to tam, tak já už jsem, že v tou dobou jsem zápasil a chytal jsem se za hlavu, protože jednak jsem to znal a jednak a věděl jsem, že to nefunguje, no, tak ale tak co, no, nějak jsem to do toho extra nešťoural. No a kdyby bylo naopak něco, co třeba bys mohl vypíchnout, jakože funguje z toho Musada, že naopak třeba to i používáš v rámci MMA a máš navrch oproti ostatním, protože oni to neznají. Ale jediná věc, kterou používám, co jsem se naučil z Musadu a v MMA mi to nikdo neřekl teda, tak je zbavování se úchopu, když mě někdo chytne zápěstí, tak vytočit tu ruku proti palci. Mm-hmm. Což je, co nás učí na Musadu a vlastně v tom MMA se to dá použít, takže zbavování se úchopu. Ale to je fakt jako, to je jakoby hodně málo. Takže x let tréninku kvůli jednou úchopu. V podstatě ano. Já myslím, že jsme byli na první hodině takhle něčeho podobného a tam nám to taky... To byla ta systéma, no. To bylo něco takového, no. A to bylo taky zajímavé, že to jsme možná už říkali i Jirkovi Procházkovi, když jsme se o tom bavili, že tam vlastně byl úplný opak a ty si tenkrát, že jo, chodil na nějaký tréninky kickboxu a tam ti naopak říkali, že když dostáváš rány, že musíš jako zatnout a aby si jako spevnit tělo, aby si tu ránu prostě nějak reflektoval. A tady říkali úplný opak, že tady vlastně uvolněnej a tu ránu jako dostat naplno a že to tělo se s tím nějak vypořádá. Ale, no, jasně, no. Tak to nám taky třeba na Musadu nás učili, že když někdo chce dát ránu, tak naopak, že ještě můžeš jakoby jít tomu naproti, protože v tom případě tě ta rána nezasáhne tam, ten útočník tě chtěl zasáhnout jakoby v nějakém místě, a tím, že tomu jdeš naproti, tak už tě zasáhne jakoby v jiném místě, takže ta rána není tak silná. Což samozřejmě, ať se někdo zkusí v reálu jít ráně naproti a... Představuji, jak dostaneš to razítko na obliče. Až tě půjdeš naproti. Takže zkrátka, že tyhle systémy na ně působí, tak jako, že to dělal někdo, kdo se jako v životě nepral. No. Tak je vidět i v MMA, že, kde se mísí různý styly a za prvý podle mě normálně, když se člověk dostane do nějakého konfliktu, tak i když ho někdo napadne, tak mu nechce vydloubnout v oko a nechce mu zlomit ani vás. A za druhý prostě v MMA nevidí žádný, že by lidi pocházeli z tady těch bojových stylů. Vidíš tam prostě brazilský jiu-jitsu, vidíš tam thajský box, kickbox. Jsou tam i teda karatisti, ale jako nevím, že by tam někdo vyrukoval s takovýmhle stylem a úspěšně tam procházet. No jasně, tak je spoustu, jakoby třeba v té Krav Maze nebo Musadu je spoustu technik, který by člověk teoreticky mohl použít v té kleci, ale nikdo to nikdy nepoužije, že jo, tak asi proto, že to nefunguje. Jaký vidíš plusy a minusy teďka toho, že jsi změnil tu váhovku? Jsi rychlejší, třeba síla trochu ubyla, jak ty to vidíš sám na sobě? Tak hlavní mínus je to, že se nemůžu pořádně najíst. Nebo jako můžu, ale je to samozřejmě, ta dieta je nepříjemná, to si asi umí každý představit, že to člověka přestane bavit po chvíli. A teďka máš třeba jakou váhu aktuálně? Já jsem se teď radši nevážil, ale mám víc určitě, než jsem chtěl. A nevím, no, jak něco přes 100 kilo, no, nějakých, řekl bych třeba 104, no, nebo celkovýho. To je taky to, že právě člověk si říká před tím zápasem, jo, hlavně když to schazuje, hlavně po tom zápase s tím musím udržet tu váhu nízko, že jo, abych už příště zase nemusel tolik hubnout, že jo.
A po zápase samozřejmě, že úplně jídlo. Takže, no ale co se o tom bavilo, jako s klukama, co schazuje, tak to tak má úplně každý, takže v pohodě. No, takže hlavní mínus teda je, že je nějaký to jídlo, že si člověk neužije a pak, když schazuje moc brutálně, moc narychlo, tak i to, že že se nedostává energie na tréninku, že prostě tím, že má tu dietu třeba moc přísnou, tak nemůže na tom, tak má zákonitě málo energie na tréninku a nemůže třeba podávat takový výkony. A to je asi všechno. To pak samozřejmě je to, že mu se musí před tím vážením nějakým způsobem, že odvodňovat a nějak prostě to zaneprázdňuje. Před vlastně relativně krátce před zápasem musí ještě, že jo, řešit tu váhu. A tak ty výhody jsou z mýho pohledu to, že jednak se nemusím prát s lidmi, který mají o 20 kg víc než já, to je jedna věc. Ale myslím si, že jsem opravdu jako lepší, když jsem lehčí, že právě jsem rychlejší a fakt mi to všechno sedí. A je fíza, že je lepší. A myslím si, že i kdybych zápasil v těžké váze, tak bych radši bylo něco lehčí, jako kvůli sobě, že opravdu myslím, že jsem prostě lepší, no. Což si asi i býval, ne, v těch zápasech. Lehčí? No, jako v tom rozmezí, ne? Ani ne. Nebýval, nebyl někdy, když jsem úplně začínal, no. Když jsem začínal ty amatérský zápasy, tak jsem měl takhle nějak, ale pak jsem měl vždycky nějak tak 108 až 110 kg, no. Jo, jo. Ty jsi říkal strašně zajímavou věc a že to, že stavy v kleci můžeš připodobnit jenom k tomu, když jsi měl psychedelika. Mm-hmm. Jaký s tím máš zkušenosti? S psychedelikama? Mm. tak střední, řekl bych. Ne, tak já jsem už jsem o tom mluvil. Není, jako nějak s tím netajím, ani to zároveň to ani nějak jako nikde nedostrubuju. Zkusil jsem z těch běžně dostupných látek většinu asi, nebo tak LSD, psilocybin, DMT, ayahuasku. To je asi všechno, no. Takže... A tak asi bylo každý trochu rozdílný, ne? To mělo na tebe jako účinky. Jsou rozdílný, ale je tam vždycky takový jako podobný. Je tam vždycky jako jednotící prvek, řekl bych, a pak tam jsou tam nějaký, je ten stav jasně trošku jiný a vlastně některé ty látky jsem měl, třeba tu ayahuasku jsem měl jenom jednou, takže to jakoby nechci nějak, že ho hodnotit a říkat, jaký to je, protože vlastně pořádně nevím ještě. A DMT jsem měl vlastně jenom dvakrát asi, takže Většina mých psychedelických stavů pocházela z LSD. O tom DMT, myslím, hodně mluví Joe Rogan. Mluví, no, mluví. A jaký ty si to máš, jako teda, jakou ty máš zkušenost? Tak je to teda pro lidi, co neví, je to jedno teda z nejsilnějších psychedelik, který se kouří a ten stav trvá vlastně relativně krátce, trvá nějakých třeba 10-20 minut. A samozřejmě záleží, jak moc, kolik si to člověk nandá. A ono to není vlastně lehký toho docílit toho plného stavu, protože v momentě, kdy to člověk kouří, tak to začne hned. Tak už to působí, jo? Že když člověk třeba si dá nejen to LSD nebo ayahuasku, tak to prostě sní a čeká, až to začne působit, že jo? A kolik si toho dá, tak to je silný, že jo? A vlastně, když to člověk kouří, tak už když to potahuje, tak to vlastně cítí, jak úplně ten svět, že jo, se mění. A jak už duše začíná bloumat do jiných dimenzí. Takže v tom je to trochu složitější. Ale pak teda nějakých těch třeba 10-20 minut může člověk buď to úplně opustit vlastně to své vědomí, nebo jako bloumat někde zkrátka v jiných
v jiných dimenzích, prostě, já nevím, jak to popsat, ale takhle asi nic lepší mě nenapadá. A nebo když si toho nadá třeba trochu míň, tak jenom tak jako pořád třeba ví, kde je, a, ale v hlavě se mu jako dějou hodně jako roztodivné věci. No. Že třeba, nebo když jsem si to dal, takže člověk si to třeba na první, nejdřív to úplně jakoby rozhodí, že to vlastně neví, kde je, neví, co se vlastně stalo. A pak si to vlastně člověk jakoby najednou uspůsobne, jo, vlastně jo, dal jsem si DMT, a dobrý, to člověk nějak ukotví, a pak už jenom tak nějak vnímá to, co ten jeho mozek jako vyprodukuje. A máš s tím takovýhle jako v úzovkách jenom pozitivní zkušenosti, že vlastně jako jiný stav mysli, anebo se ti i stalo to nějaký jako bad trip, jak se říká? To se mi ani moc nestalo, musím říct. Je to obecně u těch psychedelik, čím se to člověk dá víc, tím méně je to příjemný a tím více to je jako takový jako hloubavý a že to vlastně, když třeba jdeme tomu to LSD zrovna, když si to člověk fakt dá víc, tak to není, že bych si pak říkal, že jo, to je super, jsem tady, je mi hrozně dobře. A vlastně je to jako docela nepříjemný, ale mám pocit, jako že objevuju něco víc jako ve svém mozku, takže mě to jako zajímá vlastně. A pak, ale vždycky, když se to jako stane, tak si říkám, tyjo, možná jako trochu otvírám pandořinu skříňku, možná jsem to jako neměl dělat, a vlastně zjišťuju tady něco, co nechci, ale pak si zpětně říkám, vlastně bylo to zajímavý, ještě jako bych se tam rád podíval, no. A co tě k tomu přivedlo, nebo kdy jsi si dal první psychedeliku? Poprvé jsem si to dal, kdy to bylo, nějaký na podzim 2016, jsem to měl poprvé, tak nějak ze zvědavosti, no. Ze zvědavosti nějak jsme se o tom bavili, říkal jsem, přišlo mi to zajímavý, ale musím říct, že jsem nečekal jako to na tom moc nejde, jako si udělat jako realistický obrázek podle toho, tím, že se to někdo s někým baví, že jo, tak někdo ti řekne, někdo ti nějak popíše, nebo člověk to může vidět v nějakém filmu třeba, kde to většinou je jakoby znázorněný hodně, jako, nebo nějak jakoby spíš hodně jako nepřesně, nebo spíš nějak jako komediálně. Takže člověk jako neví, že jo. To je to, já vždycky říkám, že když člověk Když bys viděl ožralýho týpka a v životě si neměl alkohol, tak si jakoby zhruba můžeš představit, jaký to je. Když vidíš zvolenýho týpka a v životě si neměl trávu, tak už je to horší, si myslím. Tak jako, ale když vidíš někoho, kdo je na tripu a v životě si to neměl, tak jako vůbec nevíš. No. To je prostě... Protože, no jasně, prostě nevíš, no, dokud to člověk neskusí, tak neví, no. A máš to tak i, že vlastně pro tebe je důležitý, v jakým psychickém rozpoložení si to dáš, s jakýma lidma, nebo že musíš být sám, máš i takovýhle věci, že by si to nedal, kdyby si měl nějakou depku, protože přesně by se ti mohl stát nějaký ten bad trip. Ani ne, jak já už jsem jako s tím nějaké zkušenosti mám, takže vím co to udělá, celkově jsem docela psychicky stabilní člověk. Takže jako, kdybych měl lépku, tak strávat nebudu, protože jako, je to jako vlastně blbost, že jo. Ale není to, že bych se musel jako vyloženě na to nějak se naladit do sluníčkova. I možná vlastně i ta depka, vlastně bych si to uměl dát i na depku. Vlastně už jsem to i dělal. A zase není to třeba příjemný, ale člověk nějak se s tím třeba popasuje s nějakýma těma svýma démonama nebo si uvědomí, co ho vlastně zžírá a nějak se to jako trošku rozstřídí v té hlavě. No. A je to nějaký problém vlastně takovýhle látky během těch zápasů, třeba v tom UFC, když by se dělali kontroly na doping, tak jestli dělají kontroly i na takovýhle látky, nebo to se vůbec neřeší? Ale neřeší, nebo respektive to LSD, ono se ani nedá natestovat pořádně. Jo. To je tak, že člověk si dává ty látky tak málo, to jsou vlastně mikrogramy, že to v tom těle vydrží jako
to se dá vystopovat, to se dá vystopovat jako v řádu hodin, no. Není to hrozně, to není, že by třeba za týden to někdo nebo za měsíc někdo našel. Ale ani pokud jen tak to ani netestujou. A se týče, oni se týče takzvaných rekreačních drog, tak na to, že jo, mají tam na to speciální kategorii, a je to zakázaný v soutěžních testech, ale mimo soutěžních to zakázaný není, jo. Takže třeba dejme tomu ta tráva, to je taková jakoby hodně palčivá, protože s tím měl třeba Nate Diaz, že jo. No, jasně, no. Tak hodně zápasníků s tím má problémy, protože hodně zápasníků ji užívá. Ale je to tak, že právě člověk si ji může dát, když jako během tréninku, kdykoliv, že jo, ale nesmí si ji dát před zápasem, že jo, protože už to bere jako, že tiší bolest, nebo může pomoct s nervozitou, nebo už to může mít vliv na ten výkon, údajně. Takže, ale je tam ten problém, ale že se musí, že jo, nějaká ta najít na ta hranice, kdy to, protože ta tráva zůstává v těle docela dlouho, že jo, tak kolik toho člověk může mít v sobě, aby se to bralo, jako že to ještě ovlivňuje ten výkon, že jo, že takže je tam nějaká tolerance na to, no, ale takže z hlavy vám ty čísla neřeknu, no. No, jak jsou tyhle ty stavy podobné teda s tím stavem, kdy seš v kleci? Tak já jsem to popisoval v tom bez frází, takže ono to není jako podobný stav, to jako to není, ale je má to tu podobnost, že vlastně je to, že to dokážu nějakým způsobem uchopit jenom když se to děje, jo, že ten špatně se to popisuje, ale vždycky jako mám takový jako deja vu, když se do toho stavu dostanu a vlastně vzpomenu si na ty svoje jako předchozí zážitky a potom když to přestane, tak jakoby už se tam jako nemůžu vrátit, nemůžu ten pocit nějak jako vyvolat vnitřně. Je to jenom, teď vlastně to bylo to samé, když jsem šel do toho zápasu po hrozně dlouhé době a úplně jsem si říkal, jo, já vlastně ani už nevím, jaký to je, nebo jako tak vlastně to bylo, nějak si člověk snaží si to jako v hlavě vyvolat ten pocit, aby se na to psychicky připravil. Ale nejde to vlastně. Pak když tam do toho zápasu nastoupí, tak je to úplně, úplně jiný, než... Je to, na jednu stranu je to úplně jiný, než si člověk tak v hlavě vizualizoval, ale na druhou stranu je to velmi dobře známý pocit, že do toho jako člověk najednou vklouzne a říká si, jo, tohle vlastně znám, tady už jsem byl a jedeme. Možná něco podobného takový, co my jsme dřív běhali, dělali jsme závodní atletiku a pamatuju si, že přesně vím, že vždycky, když jsem vlastně si stoupnul nebo se posadil do bloku, tak v tu chvíli přišla takový strašně divný druh nervozity, který vlastně jsem neměl nikdy jindy, než jenom v těch blocích. A v tu chvíli jsem měl úplně tuhý nohy a říkal jsem si, tak teď, jako když ten starter odpálí, tak nemůžu nikam běžet, všichni přeběhnou, protože jsem úplně zafrýzovaný, zmrzlej. A naopak, když se to jako odstartovalo, tak člověk najednou získá tu energii a běží. No. Tak to je možná... Může to být něco podobného. No? Nebo ano, jestli jsi jako experimentoval s psychedelikama. To ne. Tak třeba bys to taky měl podobně, no. A je možný, že to má každý úplně jinak, jo. Je možný, že tady přijde vám nějaký jiný host, MMA zápasník a řekne, jo, to je blbost, co tady ten pesta říkal, ale prostě to pro mě žádný zvláštní stav není, prostě jdu tam a poštípu se. Možná to tak jako někdo má. A máš to teda tak, že před zápasem si nervózní a jak se prostě začne zápasit, tak to z tebe úplně spadne, ta nervozita? To je to postupně, no. Člověk je nervózní tak nějak, když je v té šatně a čeká ten zápas, když se jako tak jako rozcvičuje. A při tom nástupu už to jako... Při tom nástupu už jako vlastně to na to člověk jako zapomene. Není to, že by to člověka spadlo, že by si řekl, spadlo to ze mě, ale najednou na to nemá myšlenky, na nějakou nervozitu, protože už se to děje a jdeš tam a soustředíš se na ten no výkon. A jak si pamatuješ tyhle věci, třeba to, co se stane v tom ringu, nebo i když nastupuješ a teďka ti tam připravujou, jestli si tohle všechno pamatuješ, nebo až když to vidíš zpětně ze záznamu? Jo, to si pamatuju, ale jakoby ten pocit se vlastně nedá pořádně, jako ten se nedá pořádně tak nějak jako vnitřně znovu vyvolat, no. Že fakt, až když, nebo tak trochu, jo, ale je to tak jako hodně chabě, no. Že pak až když tam člověk zase je, tak si říká, jo,
Tohle to je ono. Musí si to člověk zažít. Jako myslím si, že jo, no, protože a právě, že vlastně fascinuje, kolik lidí jako je vlastně fanouškama bojových sportů a nikdy si to neskusili, že je to vlastně se hrozně ochuzují, nebo přijde mi, že nemůžou to jako pochopit, co se tam děje. Jo, to je, já jsem taky říkal bez frází, že přijde mi to, jako by někdo prostě koukal na porno, ale nikdy neměl sex, jakože jako vidí to, dobrý, může to nějak pak může ohodnotit výkony, ale prostě neví, co se tam, neví, jaký to je, no. A myslíš si, že jako si neskusili přímo ten zápas, nebo ani jako zatrénovat, jestli stačí prostě ten zápas, no, ten zápas. Přímo, no. To si říkám, jako, že už je pro hodně lidí jako strašný výstup z nějaký té komfortní zóny. Jo, je, no, já to chápu, ale asi by mě to, kdybych, nemůžu si představit, že bych jako na to koukal, byl jako fanoušek a nikdy si to neskusil, jako no, že chápu, že pro většinu lidí tak nějak se na to člověk podívá, dobrý, když nemá nic lepšího na práci, ale jsou i lidi, kteří jsou opravdu, žijou tím, že jsou fanoušci MMA, ale nikdy si ten zápas neskusili, což mi přijde jako z mýho pohledu, to je jako vlastně úplně nepochopitelný, no. Je pravda, že tohle to je taková zrovna výjimka, že jo? U ostatních sportů si prostě fotbal, že jo? Každý si čutnul do míče, každý si hrál tenis, každý se projel na lodi, každý si tady něco udělal takovýhle jiného. Ale tohle to je taková výjimka, že vlastně jako do ringu se jen tak nikdo nepostaví. No, tak ono to je trochu tím, že člověk musí už něco umět, aby tam, aby to mohl zkusit, že jo? Že právě fotbal si může zahrát kdokoliv, i když to nikdy nehrála. Jako jasně, asi to nebude nic moc, ale může se zahrát, že jo. A teoreticky může jít se zkusit dát zápasem, někdo do nikdy nic nedělal, ale asi to nedopadne úplně nejlíp, no. Jo. Já myslím, že jsme probrali to nejdůležitější do hlavního dílu. My ti moc krát děkujeme. Dáme ještě bonus, tam máme několik otázek od našich diváků na tebe a my máme taky ještě nějaký. Takže ještě jednou moc krát díky, že jsi si na nás našel čas. Jo, taky díky za pozvání. Díky. A teďka půjdeme na bonus na Patreon a pokud vás zajímá, tak můžete jít tam a najdete ho. Díky, čau. U dalšího podcastu, čau. Čau, čau. Já jsem viděl na Instagramu, že si tam dělal, já nevím, jestli to byla reklama, nebo jestli to fakt jako používáš nějaký ten CBD vaporizér. Máš už nějaký ten plán po kariéře? Jestli zůstaneš aspoň jako v MMA, jestli to už je ta cesta na celý život? Vodit do Afriky a nevím, starat se o raněný zvířata. Ty víš, jaký je to zápas s těma nejlepšíma, nejenom protože jsi byl v UFC, ale pokud se nepletu, jak jsi spároval i s aktuálním mistrem tvojí váhové kategorie Janem Blachovičem. Je to tak? Je to tak, no, je to tak. No, jaký to bylo? Jako, je tam, tak když jsi s ním spároval, viděl jsi tam jako nějaký ten rozdíl, že ještě nejsi na té úrovni, nebo jsi si řekl sakra dítě, abych s ním mohl jít prostě do toho ringu? Nevím, jako proč, nevím, co by mě jako mělo k tomu motivovat, že já se nějak snažím prosadit v tom MMA a jenom si jako říct teda, že MMA už mě nebaví. Když jsme tady probírali nějaký ty potenciální soupeře, jak jsi zmiňoval několik lidí, kteří jsou i tvoji přátelé. Šel by si do toho, kdyby ti nabídli třeba, koho si ty zmiňoval, že by to mohl být, Petrášek? Petrášek. A jestli by si do toho šel a za druhý, jestli už si to někdy musel v kariéře udělat, že ti prostě nějaká organizace nabídla tvýho kamaráda a